Dobrý večer, vítejte v divadle Kampa, vy všichni přísedící, i vy tam, kdo koukáte na své monitory. A dovolte, abych dnešní duši K, ještě než vám představím hosta a překladatele, abych pozval na jeviště svou ženu, ředitelku divadla Kampa, která má něco na srdci a chce vám to říct. To je Ivetka a ona vám potřebuje něco povědět, ještě než to celé začne. Tak já taky přeju krásný večer vám všem, i vám tam u internetových nebo počítačových obrazovek. Mám něco na srdci, tak to dám i na jazyk. Možná to už někteří z vás vědí, protože jsme lidně hraje. Protože jsme posílali newsletter a i na Facebooku jste se mohli dozvědět, že pravděpodobně budeme muset v prosinci tady ten prostor opustit. Z ekonomických důvodů. Tento prostor není divadlo Kampa. Tento prostor je malé Nosticovo divadlo. Divadlo Kampa je to, co je obsahem toho divadla. Jsou to lidé, herci, osvětlovači, zvířata. Personál, zvířata. A hlavně naše tvorba, naše hry, jak pro děti, tak pro dospělí. A my pro vás budeme i duši K hrát jenom do prosince. V lednu se pokusíme někam přestěhovat. Takže kdyby někdo z vás věděl... Kam? O nějakém prostoru. Kam bychom se mohli se vším... přestěhovat, nejlépe se vším. Tak se ozvěte. Budeme taky potřebovat nějaký skladovací prostory, protože máme... Nějaký auta a... Lidi, kteří nás přestěhují. A spoustu peněz. Takže já doufám, že na nás někdy čeká nějaký krásný prostor, kde se zase budeme všichni takhle scházet a povídat si a radovat se ze života. Myslím si, že to není žádná tragédie, že je to výzva pro nás i pro vás, abyste si nás pak někde našli. A... No a když nás nenajdete, tak se v prosinci uvidíme naposled. I to je možný, no. Tak jo, tak já nechci, aby to končilo nějak smutně, prostě... Je to veselé. Budeme se stěhovat, tak to všechno budeme Takže to jsou ty poslední tři měsíce tady, tak ať si je užijeme pořádně. Tak když tak přijďte i na pohádky, i na ty večerní představení, co máme, tu naši autorskou tvorbu. A na všechno najednou. A choďte, podpořte nás, budeme moc rádi. A já jsem vám všem chtěla poděkovat za to, jak nás celou tu dobu podporujete a věřím, že to bude pokračovat dál. Tak jo, krásný večer všem, užijte Děkujeme. Si tady úžasného hosta, překladatele. Já ti tleskám. Jardu Duška. Krásně, výborná. No a proto teďka tady rozjíždíme vlastně od září už jenom takové mejdany. Takové, pojďte dál, neostýchejte se, vstupujte dovnitř. Tady jsou ještě polštářky volné. A dneska pokračujeme v průzkumu zvláštních možností, jak také lze žít život. Tady na konci srpna byla Lucia Jacob, která komunikuje se zvířaty. V zápětí tu byl Míra Ahimsa se svým projektem žití vlastně bez prostředků. Míra, který tráví hlubokou zimu bez ohně ve svém doupěti nebo ve svém hnízdě. A dneska přichází muž, který si splnil přání mnoha lidí, ale on se liší tím, že to udělal. On nikdy nechodil do školy. Jeho kniha, která tady dneska bude přítomná, se jmenuje A do školy jsem nikdy nechodil. A shodou náhod, já ještě než řeknu jméno toho hosta, tak vám zopakuju jméno tlumočníka Štěpána Matějky, který před lety četl tu knížku německy a tenhle ten host způsobil,
že Štěpánovi čtyři holky taky nechodí do školy. Díky tomu... Díky tomu, že četl tu knihu. A ten host, ten divoký muž, který nikdy nechodil do školy a přesto působí docela civilizovaně, je schopen vytvořit normální větu. Mluví v několika jazycích. Je hudební skladatel, interpret. Umí postavit kytaru. Umí tepat měděné takové nádoby. Malovat. Umí jezdit po světě a vykládat o tom tak, že tomu lidi rozumí. A je tady dneska proto, aby inspiroval nejenom nás přítomné a ty, kteří se koukají, a zejména ty, kteří propadli depresi, že se nedostali na střední školu. Aby věděli, že mají štěstí. A je to hvězdná bytost, přichází z hvězd a jmenuje se André Stern. Vielen Dank. Ich werde versuchen, das zu beweisen. Ja, děkuji, budu se snažit to dokázat. Ich freue mich sehr, hier mit euch zu sein. Jo, mám opravdu radost, že tady mohu být dnes s vámi. Du weißt es schon, aber die Tschechische Republik hat eine wirklich besondere Stellung in meinem Herzen. Ty to víš, já to také vím, že Česká republika má velmi zvláštní místo v jeho srdci. Es gab immer Musik in meinem Leben, solange ich zurückdenken kann, gab es immer Musik. Meine Eltern haben immer Musik gehört. Hudba odjakživa patří k mému životu, už i díky mým rodičům. Je skromný Štěpán dost na hlas? Štěpáne, musím na hlas. Jsem jeho český hlas, budu se snažit mluvit na hlas. Meine, also von den ersten Worten, die ich gesprochen habe, waren zwei Komponisten, die Name. První slova, která jsem kdy vyslovil, byly dva komponisté. Vielleicht werdet ihr die Komponisten auch erkennen. Možná je i rozpoznáte, když to řeknu. Das waren Bams und Schubert. Byli to Bams und Schubert. Bams und Schubert. So, und Brahms a Schubert. Ja, und plötzlich war ein neuer Name dabei. Antonín Dvořák. Najednou tam bylo ještě další jméno, tedy Antonín Dvořák. Ja. Und dieser Name und diese Musik und dieser Mensch haben mein Leben geprägt eigentlich. A tohle jméno a tento člověk utvářeli můj život vlastně. Das ist die Musik, die ich täglich höre. To je ta hudba, kterou denně poslouchám. Seitdem ich vier bin. Od mých 4 let. So, und in der ganzen Zeit der Schwangerschaft meiner kleinen Schwester. A celou dobu, když moje maminka byla těhotná s mojí mladší sestrou. Hieß sie Antonin. Se jmenovala Antonin. Dann war es halt eben eine Leonore wie Beethovens Oper. A pak se z ní stala Leonora jako Beethovenova opera. Und so blieb Antonin in dem Raum stehen, oder? Ohne Verwendung. A pak vlastně zůstal ten Antonin tak jako v tom prostoru bez nějakého účelu. Und viele Jahre später bin ich meiner Frau begegnet. A mnoho let později jsem potkal mou ženu. Und als wir schwanger waren mit unserem ersten Kind, a když jsme pak byli my spolu těhotní, s naším prvním dítětem, hat sie plötzlich gesagt, dieses Kind, wir wussten, das ist ein kompliziert, ne? Najednou řekla, toto dítě, weil heute ist er groß oder heute ist dieses Kind groß und ist genderneutral. A dnes je toto dítě veliké a je vlastně pohlavně neutrální. So, wir müssen immer gut nachdenken, wie wir die Sachen sagen, nicht wahr? Teď musíme vlastně nějak jako dobře přemýšlet, jak
o těchhle stěch Also wir wussten, das ist ein Kind, dem der Name Antonín passen würde. My jsme věděli, že tomuhle tomu dítěti bude jméno Antonín dobře pasovat. Unser erstes Kind heißt Antonín. A naše první dítě se jmenuje Antonín. So, und das ist mein zweites Mal überhaupt in zwei Tagen, dass ich in diesem Land sprechen darf. A to je dnes po druhé, kdy mohu mluvit v této zemi. So deshalb. Karel, danke. Marek, danke. A proto děkuji Karlovi, Jaroslav. Markovi. Danke. Jaroslave, děkuji. Danke für diese Gelegenheit. Děkuji za tuto příležitost. No tak děkujeme, že jsi ji využil. Jo, wir danken dir, dass du sie angenommen hast. Já jsem ho slyšel mluvit v Plzni včera. A řeknu vám, máte se na co těšit. Ich habe mich sagen, ihr könnt euch auf etwas freuen. Asi, já tě asi poprosím, Andre, vem to, protože tady máme tu knížku, kterou lidé si budou moci potom případně získat nebo nechat podepsat. Mohl by si to vzít od toho dětství? Jako jak to prostě šlo? Jak tě vedla ta energie? Jak tě vedl zájem? A jak ti hlavně pomáhali rodiče? Bylo úžasné. Darstellen, so von deiner Kindheit, wie du gefühlt wurdest, wie dir deine Eltern geholfen haben. Es gibt mehrere Zusammenfassungen. Několik takových vlastně souborů nebo možných variant. Die eine ist, dass meine Eltern ganz einfach mir keine Steine in den Weg legen wollten. Jedna z těch variant je, že moji rodiče mi vlastně nechtěli v vozovkách házet klacky pod nohy. Die längere Version ist zum Beispiel, dass meine beiden Eltern Muster, beste Schüler waren. A ta druhá věc je, že moji rodiče byli vlastně takovými ukázkovými žáky. Sie hatten kein Problem mit der Schule. Neměli vůbec žádný problém se školou. Keine traumatische Erfahrung. Žádný dramatické zkušenosti. Nicht gelitten und gedacht, unsere Kinder werden nicht so leiden, wie wir gelitten haben. Sie haben nicht gelitten. Asi netrpěli a neříkali si tedy, naše děti nebudou trpět, protože oni sami netrpěli. Sie hatten und haben nichts gegen Schule. Měli a dodnes nemají nic proti škole. Sie waren nicht gegen etwas. Oni nebyli proti něčemu. Sie waren für etwas. Oni byli pro něco. Zum Beispiel, es war ganz einfach für sie undenkbar, ein schlafendes Kind zu wecken. Bylo pro ně vlastně nemyslitelné, aby vzbudili spící dítě. Es war für sie undenkbar, ein spielendes Kind zu unterbrechen. Bylo pro ně nemyslitelné, aby rušili hrající si děcko. Sie waren überzeugt, wenn ein Kind schläft, dann schläft es deshalb, weil es den Schlaf braucht, nicht weil es faul ist. Když dítě spalo, tak to pro ně byl signál, že dítě potřebuje ten spánek, a ne, že je dítě líné. Sie wussten damals nicht alles, was wir heute über Spielen wissen. Oni tehdy nevěděli, co my dnes víme o hraní si. Ich habe dem Spiel ein ganzes Buch gewidmet. Hraní si jsem věnoval celou jednu knihu. Also ich schaue in Richtung des Verlegers. Jo, tam koukám směrem k vydavateli. Ein ganzes Buch mit vielen wissenschaftlichen Studien, die zeigen, was Spielen heute ist. Vielleicht werden wir das heute besprechen. Celou knihu, ve které jsou studie, vědecké studie, co dnes víme o hraní si. Ich bin sicher, niemand hier weiß es eigentlich. Jsem si jistý, že to tady nikdo ještě neví. Aber meine Eltern wussten es noch weniger. A moje rodiče to věděli ještě míň. Aber für sie war es undenkbar, ein spielendes Kind zu unterbrechen. Ale pro ně bylo nemyslitelné přerušit hrající si dítě. Für sie war das eindeutig, dass ein Kind eigentlich, wenn man es nicht unterbrechen würde, immer spielen würde. Pro ně to znamenalo, že když si dítě hraje, tak si bude hrát pořád. Nadále. Und das war ihre Art mitzuleben, nicht zu begleiten, mitzuleben, auf einer Augenhöhe. Pro ně to byl vlastně možnost žít s tím dítětem. Und somit habe ich das Glück. A to bylo i moje štěstí pro mě. Die Frage beantworten zu können. Že mohu teď odpovědět na tu otázku. Die wahrscheinlich hier niemand aus erster Hand beantworten kann.
na tu otázku, kterou tady nikdo nedokáže z první ruky odpovědět. Und pass auf, das ist kein persönliches Verdienst. Nevej, pozor, to není teďka moje osobní zásluha. Ich kann nichts dafür, ich habe nichts erfunden. Já za to nemůžu, já jsem nic nevynalezl. Es ist mir passiert, ich bin sehr dankbar dafür. Vlastně se mi to stalo, byl jsem za to vděčný. Ich kann nichts dafür. Nemůžu za to. aber ich bin der einzige hier, ich bin sicher, dass ich hier der einzige bin. Jsem si jistý, že jsem tady ten jediný. Der die Frage beantworten kann, was wird aus einem Kind, das 52 Jahre lang in seinem Spielen nicht unterbrochen wird. Co se stane z člověka, který 42 let nebyl vyrušen ze svého hraní? 52. Ich habe noch längere Versionen, aber beantwortet das seine Frage? Mám ještě delší verzi, ale je to odpověď na tu otázku? No, mám tam mezi otázku. Ty máš sestru. Zwischenfrage. Du hast eine Schwester? Starší sestru. Ältere Schwester? Jünger. Mladší sestru. Mladší sestru. Chodila do školy? Ist die in die Schule? Nein, sie ist wie ich aufgewachsen. Sie ist, ona taky vyrostla jako... Und wir haben zwei Kinder, sie gehen auch nicht in die Schule. Mhm. Máme spolu dvě děti a ty také nechodí do školy. Aber sie könnten, wenn sie wollten. Ale mohou, kdyby chtěli, tak. Ich hätte auch können, wenn ich gewollt hätte. Já bych taky mohl tehdy, kdybych chtěl. Und meine kleine Schwester? A moje mladší sestra? Ist hatte wir haben dieselben Eltern, sie hat eine ganz andere Geschichte als ich, so wie unsere zwei Kinder völlig unterschiedliche Menschen sind, obwohl sie dieselben Eltern haben. Jako máme vlastně stejné rodiče, já a moje sestra, ale máme úplně jiný příběh, jako naše dvě děti také jsou úplně jiné, mají svůj vlastní příběh. To znamená, že rodiče tě nemotivovali? Heißt das, dass deine Eltern dich nicht motiviert haben? Bis jetzt noch nie, nein. Du teďka ještě ne. Motivieren muss man nur jemand, der nicht will. Motivovat musíte jenom někoho, kdo nechce. Jemand, der will. Ein Kind, das will. Ten, kdo chce, nebo dítě, které chce. Tak du kommst nicht nach. Ja. Tak se to nedoženeš. To weißt du brauchst nicht schieben. Ab dem Moment, wo ich jemanden schieben muss, v ten moment, kdy někoho musím tlačit, dann heißt es ist eigentlich ein Symptom. Tak je to vlastně symptom. Er will nicht. On nechce. Und wenn ich drücke, a když tlačím, dann respektiere ich sein Einverständnis nicht. Tak nerespektuji jeho souhlas. A co bylo takové první, co tě přitáhlo, aby si to jako osvojil? Was war das erste, was dich so rangezogen hat, dass du dir Sachen aneignest? Es gibt diese Prozesse meistens unbewusst. Mhm. Tyhle ty procesy jsou většinou nevědomé. Was absolut sicher ist, dass alle hier, so wie ich, als erstes mit der Muttersprache angefangen haben. Co je absolutně jisté, je to, že jako já, všichni jsme zde začali s mateřštinou. Und das ist übrigens ein sehr spannendes Thema. To je mimo jiné velmi, velmi napínavé, zajímavé téma. Du weißt es schon, aber ich wiederhole es. Ty to víš, ale já to ještě zopakuji. Ich bin sicher, hier haben alle eine Muttersprache gelernt. Jsem si jistý, že všichni tady se naučili mateřštinu. Und ich bin auch absolut sicher, dass alle hier ihre Muttersprache auf eine eigene Weise gelernt haben. A jsem si jistý, že se naučili tuto mateřštinu svým vlastním způsobem. Zu einem eigenen Zeitpunkt. V ten vlastní okamžik. Nach einem eigenen Rhythmus. Ve vlastním rytmu. Nach einer eigenen Didaktik. Vlastní didaktikou. Keine zwei Personen hier haben mit demselben Wort begonnen. Ani dvě osoby tady nezačaly tím samým slovem. Habt ihr schon darüber nachgedacht, was es bedeutet, eine Muttersprache zu lernen? Už jste někdy nad tím přemýšleli, co to vlastně znamená
naučit se mateřštinu? Also inzwischen arbeite ich mit vielen Wissenschaftlern zusammen und Wissenschaftlerinnen. Mezitím pracuji s mnoha vědci a vědkyněmi. Und inzwischen weiß man, dass das Erlernen der Muttersprache die schwierigste Aufgabe eines ganzen Lebens ist. A dneska víme, že naučení se mateřštiny je tím nejsložitějším úkolem celého života. Das ist der schwierigste Akt, den wir mit unserem Gehirn ein Leben lang machen werden. To je ten nejsložitější akt, který s naším mozkem děláme. Die größte Leistung. Ten nejvyšší výkon. Stell dir vor, zuerst merkt das Kind, das ganz kleine Kind, dass aus den Menschen eine Art Musik herauskommt, die ganze Zeit. Představ si, že se dítě jako si uvědomuje, že z toho člověka vychází jakási hudba. Celý čas, celou dobu. Und sie wissen nicht, was es ist. A oni, to dítě neví, co to je. Ob wir singen oder sprechen, für sie ist es Melodie. Oni neví, jestli zpíváme nebo mluvíme, pro to dítě je to melodie. Und dann bemerken sie, und das ist schon eine unglaubliche Leistung. A pak si najednou všimnou, a to už je ten obrovský výkon. Aus dieser Melodie heraus gibt es manchmal Töne, die gemeinsam auftauchen. A v téhle té melodii je občas vlastně jsou tam tóny, které se vlastně společně objevují. Und diese Töne kommen immer in Verbindung mit einem gewissen Gegenstand, einer gewissen Aktion oder einem gewissen Menschen. A tyhle ty tóny vlastně se objevují vždycky v souvislosti s nějakým objektem, s nějakou akcí anebo s nějakým člověkem. Ja. Ja, wenn man zum Beispiel Mama. Když mám Ich slyší mama. Und dann kommt die Mama, oder? A pak přijde maminka. Ja, und das klappt immer. A to dopadne vždycky. Und dann bemerkt das Kind, okay, es gibt so Stücke und diese Stücke haben Bedeutung. A pak si to dítě začne všímat, že jsou různý kousky a tyhle ty kousky mají nějaký význam. Und aus dem Nichts heraus. A z toho nic. Absolut ohne Unterricht. Absolutně bez nějakého vyučování. Kombiniert das Kind das innerhalb von wenigen Wochen. Začne to dítě z toho kombinovat v řádu několika málo týdnů. Bis es weiß, dass es eine Sprache ist, dass es zur Kommunikation dient. Až si vlastně všimne, že je tady nějaká řeč, která je tady pro komunikaci. Wenn du eine Fremdsprache lernst, weißt du aber schon, wie eine Sprache funktioniert. Když se začneš učit cizí jazyk, tak už víš, jak řeč funguje. Das Kind kombiniert das. To dítě si to kombinuje. Und das Interessante dabei ist, ohne Unterricht. A to zajímavé na tom je opravdu, že to je bez nějakého vyučování. Zu einem eigenen Zeitpunkt. S vlastním nějakým časovým horizontem. Aber nicht alleine. Ale ne samo. Ohne die anderen lernst du keine Sprache. Bez těch ostatních se nenaučíš žádnou řeč. Die anderen, die mit dir sprechen. Bez těch ostatních, kteří s tebou mluví. Oder die unter sich reden. A nebo mluví mezi sebou. Aber das sind Prozesse, die sieht man nicht. Ale to jsou ty procesy, které nejsou vidět. Ich werde trotzdem deine Frage beantworten. Já ještě určitě odpovím na tu otázku. Weißt du, Antonin wieder? Antonin znovu. Konnte plötzlich Englisch. Najednou uměl anglicky. Aber das ist nicht, dass er Englisch gelernt hat. Ale to není tím, že by se anglicky učil. Nein, er konnte Englisch. Mhm. Uměl anglicky. Also ohne Zwischenstufen. Bez nějakých mezistádií. Die waren alle innerlich. Ty byly všechny vlastně uvnitř. Mhm. Und plötzlich hat er Englisch gesprochen. A najednou začal mluvit anglicky. Und wenn du ihn fragst, wie hast du gelernt? A když se ho ptáš, vlastně, jak ses to naučil? Ist die eigentliche Antwort, ich weiß es nicht. Ta vlastní odpověď je, já to nevím. Es ist so gekommen. Tak to přišlo. Als man mich gefragt hat, wie hast du lesen gelernt? A když se ho ptali, jak ses naučil číst? Ich weiß es nicht. Já nevím. Es ist so gekommen. Tak to přišlo. Aber das ist keine Antwort, die du geben kannst. Ale to je taková odpověď, kterou nepoužiješ. Du musst darüber nachdenken, wie ist es gekommen. Aber das erste Gefühl ist,
Es ist einfach da gewesen. Musíš vlastně přemýšlet, jak k tomu došlo, ale ten první pocit je ten, že najednou to tu bylo. Aber ganz konkret habe ich trotzdem eine kleine Geschichte. Konkrétně mám ještě jednu malou příhodu. Mein Vater und ich hoffe, wir sprechen heute über meinen Vater. Můj otec a já doufám, že budeme mluvit o mém otci. Er ist der Erfinder des Malortes. Du kannst auf auch das Wort Malort verwenden. On je ten vlastně vynálezce nebo tvůrce místa, kterému se říká Malort, místo, kde se maluje. Und das war unten und wir wohnten darüber. A to bylo dole v přízemí a my jsme bydleli nad tím. Und vorne gab es eine kleine Galerie. A před tímhle s tím místem byla malá galerie. Und darin gab empfing mein Vater ein alter spanischer Gitarrist, der in der Galerie unter Gitarrenunterricht gab. A v téhleté galerii přivítal můj otec jednoho španělského kytaristu, který tam dával hodiny. Wir haben kalkuliert, ich war 3 Jahre alt. My jsme to počítali a mě byly asi 3 roky. Und ich lag auf dem Boden. Já jsem ležel na podlaze. Und durch die Decke hörte ich, als du sehr, sehr dumpfe. A skrze ten strop jsem slyšel takové tlumené zvuky, jako teďka tohle. Und dann da habe ich gewusst, dass das will ich lernen. A tam jsem věděl, to se chci naučit. Und es gibt Begegnungen. A existují různá setkání. Also, ich ging ins Kino. Du do kina. Ein wunderschöner Film. Krásný film. Ein französischer Liebesfilm. Francouzský milostný film. Findet zufällig bei Geigenbauern statt. A odehrává se to náhodou u stavitele houslí. Ich komme aus dem Kino und war sicher, ich will Instrumente bauen. A pak jsem vyšel z toho kina a věděl jsem, já chci stavět nástroje. Und dann fängt eine andere Geschichte an, aber dann habe ich entschieden, ich will lernen. Tam začíná jako jiný příběh, ale a tam to bylo to, já se chci učit. To oboje ses naučil? Und das beide hast du gelernt? Ja. Ano. Umíš postavit housle? Kannst du Geige bauen? Nein, ich kann Gitarren bauen. Neumím stavit housle? Jenom kytaru. Kytary. Takže ty si postavíš kytaru? Ale du kannst deine Gitarre bauen. Ich habe all meine 4 Gitarren gebaut. Všechny tvoje 4 kytary jsem si postavil. Ich habe sogar Gitarren für andere Gitarristen gebaut. Stavil jsem kytary i pro ostatní kytaristy. Ich habe viele Gitarrenbauer besucht. Navštívil jsem mnoho kytarářů. Und sie haben mir alle gesagt, na, Gitarrist, Gitarrenbauer, das geht so nicht. Všichni říkali, no, kytarista a kytarář, to moc nejde dohromady. Also entweder guter Gitarrist oder guter Gitarrenbauer, aber sonst bist du einfach weder noch. Buď to budeš dobrý kytarista nebo dobrý kytarář, ale když budeš obojí, tak nebudeš ani to, ani to. Das ist sehr motivierend, right? To je hodně motivující. Und dann sagen sie dir, du musst zuerst 4 Jahre in die Schreinerschule gehen. A tam ti řeknou, musíš jít nejdřív na 4 roky se učit truhlářem. Obvious, oder? Tam tě to přejde. Kannst du schon einpacken. Dann 3 Jahre in die Feinschreinerschule. A pak 3 roky do takového jako speciální truhlařiny, jako takové té jako jemné truhlařiny. So. Und dann kannst du zu einem Geigenbauer gehen und zuschauen. A pak můžeš jít vlastně k houslaři a koukat se. 2 Jahre. 2 roky. Und dann kannst du zu uns als Lehrling kommen. A pak můžeš přijít k nám jako učení. Ich gehe einen anderen Weg. Uznám určitě jinou cestu. Ich weiß nicht, welchen ich gehen werde, aber ich gehe einen anderen Weg. Já nevím ještě, jakou cestu půjdu, ale určitě jinou. Und wir reisten viel und überall, wo ich eine Gitarrenbauwerkstatt sah. My jsme hodně cestovali, všude, kde jsem viděl nějakou dílnu kytarářskou. Haben wir
Tak Hallo, se... würden Sie mir Ihren Beruf zeigen? Otevřel dveře a zeptal jsem se, dobrý den, mohli byste mi ukázat vaše povolání? Nein, du musst zuerst in die Schreinerschule gehen, dann in die Pfeilschreinerschule. Pak zase slyšel, a nejdřív musíš pak musíš do té jemnější truhlárny, tak zase zavřel ty dveře. Und einmal waren wir in der Schweiz. A jednou jsme byli ve Švýcarsku. Zwei Jahre später. Dva roky později. In Chur, das ist die Hauptstadt von Graubünden. V Churu, což je hlavní město Graubündenského kantonu. Ja. Da sehe ich eine Gitarrenbauwerkstatt. A tam vidím kytarářskou dílnu. Würden Sie mir Ihren Beruf zeigen? Prosím, ukázali byste mi vaše povolání? Ja. Ano. Ja, ich werde dir alles zeigen. Ano, já ti ukážu všechno. Beibringen werde ich dir nichts. Ale nic tě nebudu učit. Ja. Yeah. Du, das ist die Zusammenfassung des Meisters. A to je vlastně to, tím je řečeno všechno, toho mistra. A kolik ti bylo let? Wie alt warst du? 22. 22. Und Verni, Cher, mein Meister, er sei hier gegrüßt. Verni, mein Meister. Hatte bis jetzt allen Nein gesagt. Vlastně do té doby řekl všem ne. Und er fragt sich bis heute, warum er ja gesagt hat. A on se do dneška ptá, proč vlastně řekl tehda ano. Und er hat mir alles gezeigt. A tam pak mi všechno ukázal. Ohne Übung. Bez nějakého cvičení. Er hat gesagt, bestes Holz. No nejlepší dřevo. Bestes Werkzeug. Nejlepší nástroje. Ich mache es vor dir. Mach es. Já to udělám takhle před tebou a dělej teď. Drei Monate später war die erste Gitarre gebaut. 3 měsíce později byla první kytara hotová. Und sie war nicht gut. Ale nebyla dobrá. Byla první. Die erste. Was war die? Da hat er gesagt, hier, Holz. Tady dřevo. Hier, Werkzeug. Tady máš nářadí. Nimm das nach Hause. Vem si to domů. Mach das in deinem Zimmer. A udělej to u sebe v pokoji. Meine Eltern und meine Schwester fragen sich bis heute, warum sie ja gesagt haben. Moje rodiče a moje sestra se dodneška ptají, proč to odsouhlasili. Slyšeli to hoblování hromady. Und die war gut. A ta byla dobrá už. Die war gut, ich spiele diese heute noch. A na tu hraji až do dneška. Und dann hat mein Gitarrenbaumeister die Gitarre angesehen. A můj mistr kytarář se podíval na tu kytaru. Und gesagt, magst du nicht als Partner hier mit mir arbeiten? A řekl, nechceš tady se mnou pracovat jako partner? So, aber das ist nur die Geschichte der Begeisterung. Ale to je vlastně ta historka, nebo no, ta historka o nadšení. Und das ist eine sehr bedeutsame Geschichte. A je velmi důležitá. Das heißt, es gibt immer einen anderen Weg. Určitě vždycky existuje nějaká jiná cesta. Und Kinder suchen immer den anderen Weg. A děti hledají vždy jinou cestu. Weißt du? Und eigentlich suchen wir automatisch den Weg des geringeren Widerstands. A vlastně i my všichni vždycky hledáme cestu toho nejmenšího odporu. Das wäre unsere Neigung. To je náš sklon. Das wäre unsere Natur. To je naše přirozenost. Die ganze Natur sucht immer den Weg des geringeren Widerstands. Celá příroda hledá tu cestu toho nejmenšího odporu. Und wir haben den Kult der Mühe erfunden. A my jsme vlastně vynalezli kult toho snažení se. Das ist 4 Jahre in die Schreinerschule, 3 Jahre. 4 roky to. Das ist der Weg der Mühe. To je ta cesta té námahy. No, ty krásně potvrzuješ takovou teorii, kterou já mám rád. Du zeigst sehr schön diese Theorie, die ich auch mag. Já vždycky říkám, že by děti měly mít právo vstoupit kamkoliv, kde jsou dospělí. Ich sag immer, dass die Kinder immer das Recht haben sollten, immer einzutreten, wo die. A zeptat se, co tady děláte? Was macht ihr denn? Já se budu dívat. Ich werde jetzt zuschauen. Aber das verändert das Leben der Erwachsenen. A to promění ten život dospělých. Přesně. Genau.
Ja, weißt du, ein begeistertes Kind, so nadšené dítě, das biegt Raum, Zeit und Schicksal. Nadšené dítě ohýbá prostor, čas a osud. Also, weil das begeisterte Kind weckt das Beste in dir. Nadšené dítě v tobě probudí to nejlepší. Also das, ach, es gibt so schöne Geschichten. Das existují krásné příběhy. No tak to si nějaký vyslechneme. Ja, ja. Ale teď si tak jenom uděláme si takový malinký výdech. Also wir atmen so einmal so leicht. Abychom vstřebali tu informaci. Also wir können jetzt mal die Info za 3 měsíce gitara. Protože André potvrzuje další teorii, kterou vždycky, když někdo se ptá, a jak se to mám naučit, tak já vždycky říkám, všechno v životě, co vás opravdu zajímá, se naučíte do půl roku. Nebo dříve. Ale dafür gibt es inzwischen sogar eine wissenschaftliche Erklärung. Ale na to máme teďka už i vědecké vysvětlení. Also machen wir jetzt 2 Kapitel. Děláme teďka 2 Kapitel. Super. Okay, Kapitel 1, ich wollte das bestätigen, was du sagtest. Das Kind, das zuschaut, sollte das Recht haben. Also Kapitel 1 ist, wenn das Kind... Da, wenn ich verstehe, ist nicht gut. Und ich bin sowieso nicht mit Louis Niemetzki. Ta kapitola první je, když se nadšené dítě dívá a vstoupí do toho prostoru, kde jsou dospělí. Das Recht hat, ano. A má právo tam vstoupit. Aber es ist tatsächlich so, dass sobald das Kind das tut, es verändert das Leben der Person. Ale opravdu, když toto dítě udělá, tak promění ten život té osoby v tom prostoru. Ja. Also, das ist nicht einseitig. To není jednostranná záležitost. Ich würde gern das illustrieren. Ich habe 2 Geschichten. Rád bych to ilustroval, popsal. Jsem s ním. Mám dva příběhy. Okay. Der Mähdrescher, Combine. Der Mähdrescher oder der Fensterputzer. Co chceš, Combine nebo čističe oken? Co chcete, Combine nebo čističe oken? Obě. Beide. Ne. Tak Combine. Combine? Ja. Combine. Really? Mhm. Ja. Die habe ich jetzt lange nicht erzählt. Tak tuhle příhodu už jsem dlouho nevyprávěl. Antonín war 3 Jahre alt. 4. Antonínovi byly 4 roky. Ja. Und wir fuhren auf der Landstraße. A jeli jsme po takové obyčejné silnici. Wir fuhren nach Hause. A jeli jsme domů. Und kurz bevor wir zu Hause waren, a krátce předtím, než jsme dojeli domů, ruft Antonín plötzlich, Mähdrescher, Mähdrescher! Volá Antonín, Combine, Combine! So, da muss man anhalten, oder? A to musím přece zastavit, že? Und der geht aus dem Auto, weißt du? Vystoupí z auta. Und steht am Rande des Feldes. A stojí na hraně toho pole. Und weißt du, ganz kleines Kind. To takový malý děcko. Und es kommt immer näher. A ten kombajn se blíží. Der Mähdrescher, weißt du? A je stále větší a větší. Úplně největší. Und der Mähdrescher kommt zum Rand, weißt du, des Feldes. Ten kombajn vlastně přijel až ke kraji toho pole. Bremst. Zabrzdí. Die Türe geht auf. Otevřou se dveře. Der Fahrer schaut durch das Fenster. Řidič kouká skrz to okýnko. Hey, kleiner Mann, willst du einsteigen? Hey, ty malej člověče, chceš nastoupit? Ja, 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 soll ich dum. Jasně. Ja, komm. Kommen auch Sie. Jo, a vy taky nastupte, jako na tatínka. Den kleinen Mann, weißt du. Und dann legt er seine großen Hände über die kleinen Hände des Kindes. A pak dál ty velké ruce na ty malé ruce toho dítěte. Also, zeig ihm. A ukázal mu, jak s tím pohybovat. Und der sagt uns, wissen Sie, ich fahre seit Tagen hier rum. A pak začal vyprávět, víte, já už tady jezdím několik dní. Niemand sieht mich. Nikdo mě nevidí. Der erste, der mich gesehen hat, ist dieses Kind. První, kdo mě viděl, je toto dítě. Der sieht mich. Ten mě vidí. Und wisst ihr was?
nicht nur sieht das kleine Kind den großen Mann. A není to, že to malé dítě vidí ten toho velkého člověka. Dieser Mann, den niemand sieht, bemerkt ganz plötzlich. A ten muž, kterého nikdo nevidí, se najednou všimne. Bemerkt ganz plötzlich, dass dieses Kind ihn bewundert. Že to malé dítě ho obdivuje. Und das ist das erste Mal, dass ihm das passiert. A to bylo úplně poprvé, že se mu toto stalo. Und er will ihm alles zeigen. A chce mu všechno ukázat. Also alles, alle Knöpfe, alles. Všechny knoflíky, všechno. Und Antonin will alles verstehen, weißt du? Antonin chce všechno, všemu rozumět. Weißt du? Und da entsteht ein Strom. A tam vzniká takový proud. Menschlicher Liebe. Lidské lásky. Gegenseitiger Bereicherung. Oboustranné obohacování se. Weißt du? Aber dann die Zeit geht vorbei. Ale utíká, čas utíká, čas běží. Wir gehen wieder herunter, diese Treppe herunter. Jdeme zase dolů, ty schody z toho kombajnu. Und der Mann sagt, hey. A ten člověk, ten řidič, říká, hele, počkej. Geben Sie mir Telefonnummer. Dejte mi váš telefon. Ich bin bald wieder hier, ich rufe Sie an. Já tady zase za chvíli budu, já vám zavolám. Und dann können Sie Antonin bringen. A pak můžete zase Antonina přivést. Und bevor ich irgendetwas sagen kann. A ještě předtím, než jsem schopen cokoliv říct. Fügt da hinzu. Wenn Sie keine Zeit haben, kein Problem, ich komme vorbei, ich hole ihn ab, ich kümmere mich den ganzen Tag um ihn. A dodává, ještě než vám něco říct, já přijedu, i kdybyste neměl čas, postarám se o něj, ukážu mu všechno, kdykoliv budete chtít. Nein, solange dieses Kind mit ihm ist, ist dieser Mann jemand. Takže dokud je to dítě s ním, tak je ten člověk někdo. Sobald das Kind geht, ist da wieder niemand. A jakmile to dítě odejde, je zase nikdo. Das ist die Geschichte mit dem Kombajn. To je ta historka s tím kombajnem. Je, samozřejmě je, máme tady i tu historku s tím čističem oken. Also ich meine, wir haben zweieinhalb Stunden. Máme das jako dvě a půl hodiny. Máme úplný klid. Chcete čističe oken? Teď by teda bylo blbý, kdyby vyprávěl Andrej úplně tu samou příhodu, jenom... Straße, Großstadt. Ja, velká silnice ve velkém městě. Weißt du? Kleines Kind, ich Benjamin diesmal. Malé dítě, já tentokrát Benjamin. Auch 4 Jahre. Taky 4 roky. So wir laufen so auf der Straße. A jdeme po té silnici. Und plötzlich najednou das Kind schlägt Wurzeln in den Boden. Benjamin zakoření. Ten tam do země. Ein Riesenschaufenster. Obrovská výloha. Mm-hmm. Ganz weiß. Absolutně bílá. Und man sieht einen Schwamm. A vidíš houbu. Aber nur den Schwamm. Jenom tu houbu vidíš. Und so ein Fenster weiß mit einem Schwamm, das wird das Kind sehen. Takový velký okno, bílý s houbou, to chce to dítě vidět. Und wenn der Schwamm unten ankommt, a když ta houba se dostane až dolů, nimmt der Mensch, der das macht, vezme ten člověk, který to dělá, einen Scheibenwischer, vezme takovou tu stěrku. Oben zu hundert. No, to je ten zvuk. Und das öffnet ein Fenster. A to otevře okno, jako v tom bílém prostoru. Und er sieht das Kind. A on vidí to dítě. Und gleich in diesem Augenblick entsteht wieder dieser Strom von Liebe. A v tomhle tom okamžiku zase dojde k tomu vzniku toho proudu lásky. Und dieser Mensch hinter dem Fenster ist so grau. A ten člověk za tím oknem je tak šedivý. Du merkst, er trägt auf seiner Schulter das ganze Gewicht des eigenen misslungenen Lebens. Vidíš, že na svých ramenou nese tu obrovskou tíhu svého promarněného života. Er hat es zu nichts gebracht im Leben. On to vlastně nikam nedotáhl ve svém životě. Er war nicht gut genug in der Schule. Nebyl ve škole dost dobrý. Er ist nicht Anwalt, nicht Arzt. Není právník, není doktor. Nicht Architekt geworden. Není architekt. Er ist ein Fensterputzer. Jenom čistič oken.
Er ist der, den man nur sieht, wenn das Fenster nicht sauber ist. Er ist der, který ho člověk vidí, když to okno není čisté. Er ist der, der nicht existiert. To je člověk, který neexistuje. Und plötzlich die Augen des Kindes sehen ihn. A najednou vidí, že ho vnímají ty oči toho dítěte. Und dann sucht er meinen Blick, weißt du? Den Vater sucht er. Um zu wissen, ob ich nicht meine, dass er ein schlechter Einfluss hat auf mein Kind. Kouká jako potom tátovi, jestli náhodou táta jako si nemyslí, že má na to dítě špatný vliv. Er denkt, ich bin das schlechte Beispiel, oder? On si myslí, že jsem tím špatným příkladem. Aber nein, das Kind ist so begeistert. Ale ne, to dítě je přece nadšený. Also macht er das ganze Schaufenster. So udělá vlastně celou tu dílou. Und er schaut immer zum Kind. A kouká se pořád na to dítě. Und das Kind lacht. A to dítě se směje. Und er lacht auch. A on také se směje. Und dann macht er das. A pak to udělá jako extra rychle. Und das Kind lacht noch mehr. A to dítě se směje ještě víc. Und das Fenster ist schon ziemlich sauber. A to okno je už fakt, je docela čistý. Aber das ist wieder dieselbe Geschichte. Solange das Kind da ist, ist er jemand. A to je opravdu ta samá historka. Dokud tamto dítě je, tak on je někým. Dann fällt dir ein. Damit das Kind etwas länger bleibt. Ale pak tě napadne, jestli tamto dítě zůstane trošku díl. Er nimmt wieder den Schwamm. Vezme zase tu houbu. Er macht es wieder, oder? A udělá to znova. Und weil er jetzt auf den Geschmack gekommen ist. Aber přišel tomu na chuť, že jo? Macht er eine ganze Choreografie daraus. A udělá z toho celou choreografii. Ist ein Künstler. Umělec. Weißt du? Und er kann Dinge machen. Das ist unglaublich. Er macht Figuren. Ten umí dělat věci, že to je neuvěřitelný. Dělá tam figury, obrysy. Und da hast du das Kind und der Vater und die schauen beide so auf den Straßen. Vidíš tam to dítě, to otce und, a oba koukají na tu. Andere Passanten kommen vorbei und denken. A další, kteří jdou okolo, kolem jdoucí, taky se začnou koukat. Da stehen drei Menschen. A tam stojí už jako tři lidi. Vier Menschen, fünf Menschen, zwölf Menschen. 12 lidí. Und die schauen zu, weil das ist wirklich... A všichni se na něj koukají, protože je to... Eine Performance. Protože je to performance, protože je to jako und wenn, představení. Wenn er unten ankommt... A když dojede nakonec, tak to tam tako s tím šmrncem... Was machen die Leute? Er verbiegt und geht wieder in die Anonymität. A jde opět zpět do své anonymity. Aber für diese Zeit, wo das Kind da gewesen ist. Ale po tu dobu, co tam to dítě stálo. Er hat dem Kind alles gegeben. Hat mu dal tomu dítěti vlastně všechno. Und das Kind hat ihm ein Leben gegeben. A to dítě mu darovalo, mu dalo eine život Bewunderung. A existenci. Eine Bewunderung. Obdiv. Eine Begeisterung. Nadšení. Einen Sinn. Smysl. So verändert das Kind das Leben. A tak promění to dítě život. Heja. V Plzni hodně, a ty jsi tam hodně mluvil o tom nadšení. Ja. A možná, že by stálo za to se ještě u toho pozdržet, u toho nadšení, protože to je to, co většinou zničí ta škola. Protože dítě do první třídy ještě jde nadšeno. A pak ho potkáš, když je ve třetí třídě a ty oči už nemají nadšení. Darf ich hier trotz des Titels meines Buches die Schule in Schutz nehmen? Mohu tady i přes titul té knihy vzít školu trošku pod ochranu? Die Schule kann nichts dafür. Škola za to nemůže. In der Schule herrschen dieselben Paradigmen und dieselben Haltungen wie anderswo auf der Welt. Ve škole platí ta samá paradigmata jako všude jinde na světě. Weißt du?
In der Schule könnte was Neues entstehen. Ve škole může vzniknout něco nového. Neue Haltungen, neue Paradigmen. Nová nastavení, nová paradigmata. Aber jetzt ist die Schule einfach so wie die restliche Weltordnung. Das ist ein mir wichtiger Begriff. Ale teď je ta škola jako zbytek světového pořádku. Das, ja. Das ist... eigentlich der größte Begeisterungskiller ist das Müssen. Vlastně ten největší zabiják toho nadšení je muset. Und die Mühe. A ta námaha. Das sind die Begeisterungskiller. Aber bleiben wir bei der Begeisterung. Okay, ale zůstaneme u toho nadšení. Weil wir so viel Zeit haben, möchte ich ein bisschen, protože máme tolik času, tak ein bisschen Wissenschaft erwähnen. Trochu citovat vědu. Jetzt erwähne ich die Arbeiten von Professor Dr. Gerhard Hüther aus Deutschland. Budu citovat profesora doktora Gerald. Gerarda Hüthera z Německa. Geralde. Jahrzehntelang haben wir behauptet, dass die Intelligenz genetisch programmiert ist. Desetiletí jsme tvrdili, že inteligence je už naprogramovaná. Nein, dass die Gene unsere Intelligenz bestimmen. Dass že geny určují naši inteligenci. Dass unsere Gene unser Gehirn programmieren eins für alle Male. Že naše geny programují náš mozek navždy. Und dass man so geboren wird. Und auch so bleibt. Že se takhle narodíme a tak i zůstaneme. Weißt du? Man kommt, also zusammengefasst. Teď je to jenom takové shrnutí. Du kommst auf die Welt dumm oder intelligent. Přijdeš na svět buď to hloupej nebo inteligentní. Und du bleibst so. A zůstaneš tak. Das ist von... Das war dumm. Ja. Doch. Was, ja. Und... Und das ist ein Konzept, das die Leute sehr gemocht haben. A to je koncept, který se lidem hodně líbil. Weil es leicht verständlich ist. Protože tomu dobře rozumí. Auch die Dummen verstehen das. I ty hloupí tomu rozumí. Ich glaube, da ist eine kritische Stimme. Tam je nějaký kritický hlas. Tam je. So, und das ganze heutige System beruht noch auf der Idee, dass es intelligente und dumme Menschen gibt. A tento dnešní systém stojí na tom, na té myšlence, že existují hloupí a inteligentní. Ja. Und dass dumme Eltern automatisch dumme Kinder bekommen. A že hloupí rodiče mají automaticky hloupé děti. Ja. Geneticky. Ja, nicht wahr? Und intelligente Eltern bekommen auch dumme Kinder. Intelligentní rodiče mají nein, také intelligente Kinder natürlich. Hloupé děti. Chytré děti. Chytré je to. Je so. Und dann in den Jahren 2000 herum, da hat man eine interessante Entdeckung gemacht. A někdy okolo roku 2000 došlo zajímavému objevu. Die Hirnforscher haben gesehen, dass die Hirnregion, die verantwortlich ist für die Bewegung der Daumen. Že vlastně zjistili, že v mozku ta centra, která jsou zodpovědná za pohyb palců, diese Region des Gehirns war dabei bei den Jugendlichen immer größer zu werden. Že tento region se najednou u těch mladistvích zvětšoval. Und das... Nein, noch nichts. und das widersprach die Idee, dass das Gehirn vorprogrammiert ist. A to odporovalo vlastně té ideje toho, že mozek je předprogramovaný. Wenn eine Region wachsen kann, když nějaký region může růst, dann ist das Gehirn nicht genetisch programmiert. Tak ten mozek není geneticky naprogramován. Die Ursache war natürlich, dass die Kinder, damals waren es Telefone mit Tasten, die Kinder haben SMS geschrieben. Tenkrát to bylo tak, že tehdy byly tlačítkové telefony a děti psali SMSky. Palcema. Mit Tasten. Wisst ihr noch, manche Buchstaben, da musste man ganz schnell viermal drücken. Někdy tam byly písmenka, kde musíte
hodně und die Kinder waren krát, so gut darin. A děti byly opravdu dobré. Děti byly strašně rychlé. Und dann haben sie gesagt, Mensch, das heißt, das Gehirn ist wie die anderen Organe. A pak se řeklo, hele, ten mozek je vlastně jako všechny ostatní orgány. Das entwickelt sich nach Gebrauch. To se vyvíjí podle toho, jak je to používán. Weißt du, wenn man es verwendet, entwickelt es sich dort, wo man es verwendet. Když to používáme, nebo něco používáme, jak se to vyvine tam, kde se to používá. Wunderbar, wie ein Muskel. Nádhera, jako sval. Und dann haben sie Übungen für das Gehirn erfunden. A pak vymysleli různá cvičení pro mozek. Frühförderung hat das Gehirn. Se říkalo časná podpora nebo časné podpora. Mit der Idee, wenn wir das trainieren, wenn wir das Muskel im Gehirn. S tou myšlenkou, že když to budeme trénovat, jako ten mozek, jako sval, mozek. Wenn wir den Muskel im Gehirn entwickeln, dann haben wir am Ende alle ganz große Köpfe, oder? Budeme mít nakonec jako obrovské hlavy. Das hat aber nicht funktioniert. Ale to nefungovalo. Nichts. Nic nefungovalo. Und die Frage war, a ta otázka byla, warum funktioniert es so gut bei SMS schreiben? Jak to, že to funguje dobře u psaní SMSek? Und so gar nicht bei Mathe lernen. A vůbec ne při matematice. Učení se matematice. Wir müssen über Mathe noch sprechen. Musíme ještě potom se gestern nicht gemacht, ne? Včera jsme o tom nemluvili. Und dann kam die unglaubliche Entdeckung. A pak přišlo ten neuvěřitelný objev. Ja, unser Gehirn entwickelt sich je nach Gebrauch. Ano, náš mozek se vyvíjí podle toho, jak ho používáme. Aber wenn wir es mit Begeisterung gebrauchen. Ale jenom v ten moment, když jej používáme s nadšením. Da, wo die Begeisterung ist, tam, kde je to nadšení, werden wir kurz technisch. To bude trošku technické. Die Fortsätze sind diese langen Filamente im Gehirn. Tam máme ty dlouhé filamenty v mozku. Da, wenn wir uns für etwas begeistern, když se pro něco nadchneme, werden am Ende der Filamente, also werden am Ende der Fortsätze, werden ein Cocktail von neuroplastische Botenstoffe ausgeschüttet. Na konci těch drah se vytvoří jakýsi koktejl z neuroplastických neurotransmitterů. Und die wirken dort, wo wir uns begeistern, wie Dünger. A tam, kde jsme nadšení, tam působí jako hnojivo. Sobald wir uns für etwas begeistern, wächst unser Gehirn dort. Jakmile se pro něco nadchneme, tak tam roste náš mozek. Gerald sagt, wie eine kleine Gießkanne. Je to, Gerald říká, že to je něco jako taková malá konvička. So. Und weil Kinder so offen sind. A protože děti jsou tak otevřené. Begeistern sie sich für alles. Nadchnou se pro všechno. Für den Fensterputzer. Pro toho, kdo tam čistí okno. Für den Astronauten. Pro toho kosmonauta. Gleich viel. Úplně stejně. Weißt du, das heißt, sie sind in einem ständigen Zustand der Begeisterung. Oni jsou neustále v tom stavu toho nadšení. Sie empfinden einen Begeisterungssturm jede zweite bis dritte Minute. Vnímají nebo zažijou takovou bouři nadšení každou druhou, třetí minutu. Ihr Gehirn badet in einem Bad von Hirndünger. Jejich mozek se koupe v hnojivu mozku. Těch neurotransmitterů. Begeisterung ist das, was uns Flügel verleiht. Nadšení je to, co nám dává křídla. Begeisterung ist das, was uns Berge versetzen lässt. Nadšení je to, co nám pomáhá přesunovat hory. Achtung, Begeisterung muss man unterscheiden von Freude. A nadšení musíme rozdělovat, rozlišovat od radosti. Freude hört dort auf, wo die Schwierigkeiten beginnen. Radost končí tam, kde začínají potíže. Begeisterung trägt dich durch die schwierige Zeit hindurch. Ale nadšení tě poponese přes tu těžkou dobu, přes to těžké období. Und die Kinder sind in diesem Zustand der Begeisterung. A děti jsou právě v tom stavu toho nadšení. Eigentlich wären wir alle in diesem Zustand. Vlastně bychom měli být všichni v tomto stavu. Und dann kommt das Müssen.
A pak přijde to, že něco musíme. Dann sagt man dir weniger Begeisterung für Dinosauriers? Ja, teď se jako trošku míň nadšení pro dinosaury. Und mehr Begeisterung für Mathe. A více nadšení pro matematiku. Und das geht nicht. A to nejde. Du kannst nicht deine Begeisterung differenziert einstellen. Nemůžeš vlastně to nadšení jako posunout tam, kde je zrovna potřeba. Wenn man dir sagt, du sollst dich weniger für Dinosaurier begeistern. Když ti někdo říká, že by ses měl méně nadchnout pro dinosaury. Kannst du nur deine allgemeine Fähigkeit, dich zu begeistern, herunterfahren. Tak můžeš akorát tvoji všeobecnou schopnost nadchnout se snížit. Jedes Mal, wo man das, was dich begeistert, nicht ernst nimmt. Jedes Mal, wo man das, was dich begeistert, nicht ernst nimmt. Jo, pokaždé, když to, co tě nadchne, tak někdo to nebere vážně. Fährst du deine allgemeine Fähigkeit, dich zu begeistern, herunter. Snižuješ svoji vlastní schopnost nadchnout. Und dann haben wir den Kult der Mühe erfunden. A pak jsme vynalezli ten kult té námahy. Weil die Mühe ist das, was bleibt. Námaha je to, co zůstane. Wenn die Begeisterung vorbei ist. Když je nadšení pryč. Und jetzt weiß ich nicht, ob man in Tschechisch diesen Unterschied machen kann zwischen Mühe und Anstrengung. Když jo, Mühe, Námaha a Anstrengung je Vypětí? Napětí, snaha. Weil, Achtung, die Begeisterung bringt uns dazu, uns also sehr viel Anstrengung in Kauf zu nehmen. Že nadšení nás vlastně dokáže posunout, i když se musíme snažit. Aber das ist keine Mühe. Ale to není ta námaha, taková ta těžká námaha. Ich habe auch Geschichten, die das illustrieren. Mám také jako příhody, které to mohou... Chcete je slyšet? Jenom si mě připomněl, než řekneš příhody, tak jsem si jenom vzpomněl, jak jako jsou ty hloupí děti a chytrý děti. Že třeba znal člověk rodiny, kde se narodilo mimořádně chytré dítě. A oni třeba říkali, ty jsi mimozemšťan. Ty jsi nám přišel od někud z vesmíru. Nebo dokonce používali formulaci, ten není náš. Jo, ten je od někud. No? Sie haben sich identifiziert mit ihrer, mit, das ist kompliziert, wir werden so, wie man uns sieht. My se stáváme tím, jak nás vidí. Ja. Ich glaube, das ist ein Schlüssel. To je asi ten klíč. Wenn ihr von heute Abend einen Satz mit nach Hause nehmen solltet. Kdybyste si měli vzít z dnešního večera jednu větu. Das wäre dieser eine Satz. To by byla tahle věta. Unsere Kinder werden so, wie wir sie sehen. Naše děti budou tím, jak je vidíme. Wir sind so geworden, wie man uns gesehen hat. My jsme tím, jak nás viděli. Wir sehen uns heute noch immer mit denselben Augen, wie man uns als Kind angesehen hat. My se vidíme dneska sami sebe tak, jak nás viděli dřív. Wir sehen uns heute, wie man uns damals gesehen hat. Wir sehen uns so, vidíme se tak, jak nás vnímali dřív. Und als ob das nicht verhängnis genug wäre. Kdyby to nebylo tak strašné. Wir sehen unsere eigenen Kinder mit denselben Augen an. A vidíme naše děti s těmi samými s tím samým pohledem, so wie wir angesehen worden sind, tak jak jsme byli my tehdy viděni, sehen wir unsere Kinder. Vidíme naše děti. Und dann identifiziert man sich mit seinem Status. A pak se identifikujeme se svým statutem. Ich bin schlecht in Mathe. Já jsem špatný v matematice. Ich, erste Person. Já, ta první osoba. Bin. Já jsem. Verb sein. To je sloveso pro být. Schlecht. Špatný. Welch ein Urteil. Jaký je to
odsouzení. Vor allem wenn man weiß, dass dieser Satz ich bin schlecht in Mathe der meist ausgesprochene Satz auf Erden ist. Především, že víme, že já jsem špatný v matematice, je ta nejčastější věta, která je na světě vyslovována. Oder? Und diese Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler, die ich erwähnt habe. Und tyto vědci, které jsem zmínil. Die sagen, in diesem Satz, ich bin schlecht in Mathe, ist kein einziges Wort richtig. Že říkají, že v této větě, já jsem špatný v matematice, není ani jedno slovo správně. Also der wissenschaftlich richtige Satz wäre folgender. Ten vědecky správná věta by zněla. Mathe? Matematika? Interessiert? Mich? Ja. Nicht. Matematika mě nezajímá. Heute. Dneska. Dnes. Matematika mě dnes nezajímá. So, und das ist die einzige Wahrheit. A to je ta vlastní pravda. Wenn mich Mathe interessiert, bin ich gut in Mathe. Když mě matematika zajímá, tak jsem dobrý v matematice. Wie ich gut bin in allem, was mich interessiert. Když jsem ve všem dobrý, co mě zajímá. Und wenn es mich sogar begeistert. A když mě to opravdu nadchne, dann bin ich darin sogar genial. Tak jsem v tom opravdu geniální. Und wenn ich genial bin, dann bin ich auch nützlich für die Welt. A když jsem geniální, tak jsem i dobrý pro ostatní svět. Und das, aber trotzdem laufen wir rum mit diesen Schildern um den Hals. Ich bin schlecht in Mathe. Ich bin nicht intellektuell. A přesto chodíme po světě a máme na krku takové ty tabulky. Nejsem dobrý v matematice. Nejsem studijní typ, nejsem inteligentní. Studijní typ, ještě to ich bin dumm. Ich bin kein Typ für studieren. Ja, genau. Ich bin dumm. Ja, jsem hloupý. Ja. Weißt du? Ich bin und so weiter. A tak dále. Und das vergisst dabei etwas so Wichtiges. A zapomínáme u toho opravdu něco důležitého. Ich hoffe, man kann das übersetzen. Ich ist viele. Já jsem mnohým. Ja. Ich bin jeden Tag jeder Person gegenüber ein anderes Ich. Já jsem každý den v konfrontaci s jinými lidmi jiné já. Und ich war immer schlecht in Mathe, aber heute begeistert mich Mathe, also bin ich heute genial. Byl jsem špatný v matematice, ale dnes mě matematika nadchla a dnes jsem v matematice geniální. Also, aber wenn ich das Schildchen hier habe, schlecht in Mathe. Ale když nosím tu tabulku s tím špatný v matematice. Dann meine ich von meinem Kind, dass sich für etwas begeistert. Tak očekávám, že se to dítě nadchne pro něco. Es gehört nicht zu mir, denn ich bin schlecht. To ke mně nepatří, protože já jsem špatný v matematice. My jsme mývali u nás ve škole, to je ten trojkař. A wir hatten so bei uns in der Schule, ja, das ist der die drei nach Hause bringt. Ah, die schlechte Note. Ah, to je ten jedničkář. Ah, das ist der die einzeln bringt. Ja. Und das bleibt ein Leben lang. A to zůstává potom celý život. Yes. Aber weißt du, auch die, die eine Eins nach Hause bringen, die sind auch nicht ruhig. A víš co, ty, co nosí domů ty jedničky, tak ty taky nejsou v klidu. Da kann sich nächste Woche das verändern, nicht wahr? Že se to příští týden může změnit, ne? Weißt du, und das macht den Druck. A to vytváří tlak. Ich glaube, wir müssen, ja. A teď jsou ty historky. Und jetzt deine Geschichte. Welche? Tak už žádný. Keine mehr. Okay. Ještě, André, promiň, já se teďka zeptám na takovou věc, jenom pro ten přehled. Lidi ještě nečetli knížku. Ty jsi nechodil do školy, tedy všemu se zvěnoval z toho vnitřního zájmu, z toho nadšení. A můžeš tak jenom říct ten souhrn všech těch tvých činností a povolání, který jsi vykonával nebo vykonáváš? Kannst du mal sagen, also so eine Übersicht, das was du gemacht hast und machst? So von den Berufen. Ne, úplně všechno. Nicht alles. Ich musste so ein dickes Buch schreiben. Ne, pro tu představu, že jo. Ja, abychom měli představu. Ja, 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 okay. Weil viele das Buch noch nicht lesen. Ja, klar. Wo fange ich an? Wie der Satz schnupft. Weil
Bei mir hat eine Begeisterung immer zu einer nächsten geführt. U mě vedlo jedno nadšení vlastně k tomu dalšímu. Manchmal kam es irgendwoher. Někdy to přišlo odkudkoliv. Die erste große Begeisterung, an die ich mich erinnern kann. Velké nadšení, na které se pamatuji. Das waren Autos. To byla auta. Aber das hat irgendwann aufgehört. Ale pak to někdy skončilo. Und dann habe ich war dann 8. To mi bylo někdy 8. Alter hat für mich bis heute eigentlich keine wirkliche Bedeutung. Věk pro mě dodneška nehraje nějak jako velkou roli. Mhm. Also weil es keine Zwischenstufen gibt, es ist ein Kontinuum. Ja. Je to takové kontinuum, je tam několik stupňů. Und weil Alter nicht bestimmend ist für unsere Begeisterung. Ale věk není tím, co určuje naše nadšení. Auch nicht für unsere Kompetenz eigentlich. A ani ne pro naši kompetenci. Mit 8 oder etwas später habe ich dann den Beruf des Kupferschmiedes kennengelernt. V 8 letech nebo později jsem se naučil to, čemu se říká vlastně kovář mědi, nebo měďotepec. No to nějak dinderie, nebo jak ve Francii. Dinoderie. Dinoderie. Ja. Dinoderie. Ja. Und Jahre habe ich das gelernt. A roky jsem se to učil. Ging zweimal in die Woche zu einer Werkstatt in Paris. Chodil jsem dvakrát v týdnu do takové dílny v Paříži. Tak jsi vešel někam? Also bist du wieder irgendwo reingegangen? Nein, das war ich hatte gesehen, dass man das machen kann. Ne, viděl jsem, že se to dá dělat. Dass man es dort machen kann. Ja, ja. Und ich war das einzige Kind, das waren ältere Personen. A já jsem tam byl jako jediné dítě, to byly vždycky starší osoby. Pensionierte Menschen, die für das Zeit hatten. A vlastně důchodci, kteří na to měli čas. Und ich habe das ernst genommen. Ich habe gesagt, daraus will ich meinen Beruf machen. A já jsem to bral vážně, jak jsem si říkal, z toho přece můžu žít, to může být moje povolání. Und für den Meister dort war es interessant, weil statt pensionierte Menschen ohne Zukunft war da einer, der daraus seinen eigenen Beruf machen wollte. A pro toho mistra to bylo velmi zajímavé, protože tam najednou byl někdo, kdo se tím chtěl živit a chtěl to opravdu někam dotáhnout, ne vlastně lidé v penzi bez nějaké budoucnosti. Und so habe ich das drei Jahre lang gemacht. A tak jsem se to učil 3 roky. Und ich habe mir vorgestellt, ich werde Kupferschmied. Představoval jsem si, že budu měďotepec. Und ich habe auch gesehen, ich habe mir ganz viele Vorstellungen gemacht, wie meine Werkstatt aussehen wird, bude vypadat moje dílna. Weißt du, ein kleines Haus, malý domeček, in der Nähe von Paris, dans la Vallée de Chevreuse, blízko Paříž. A měl jsi svoje nástroje? Hast du auch dein eigenes Werkzeug gehabt? Das hier. Jo, to je ono. Also das ist kein Kupfer, das ist Zinn. Zinn, ja. To není měď, ale Zinn tohle. Und das so. Und dann ist der Lehrer gegangen. A pak ten učitel odešel. Und dann ist ein neuer Lehrer gekommen. A pak přišel nový učitel. Und der Lehrer, der mochte mich sehr, der neue Lehrer. A ten nový učitel mě měl opravdu rád. Aber ich mochte ihn nicht. Ale já jsem ho neměl rád. Er machte Dinge, die ich nicht machen wollte. A on dělal věci, které jsem nechtěl dělat. Weißt du, er hat geschwissen. A on vlastně svářil. Und ich hatte gelernt, man macht alles ohne löten, ohne. A já jsem se učil vlastně všechno bez letování. Weißt du? Und ich konnte so nicht arbeiten. A já jsem tak nemohl jsem tak pracovat. Und ich musste gehen. A musel jsem odejít. Ja. Weißt du? Und dann habe ich, das ist, was man vorher gesehen hat, dann habe ich Fotogeräte entdeckt. Pak jsem to, co tam bylo vidět předtím, pak jsem objevil fotografické aparáty nebo přístroje. Unglaublich. Neuvěřitelné. Weißt du, wie das funktioniert? Jak to funguje? So da drin ist ein System mit einem kleinen Vorhang. Tam je předtím je nějaký systém s nějakým závěsem. Also wenn du drückst, když to zmačkneš, geht der Spiegel herunter. Se sklopí to zrcátko. So, der Diaphragm geht zu oder auf. Tam to okýnko se zavře nebo otevře. Dann geht der Vorhang auf. A pak se otevře ta opona. Dann geht der Vorhang wieder zu. Se zase zavře. Weißt du? Der Spiegel kommt wieder zurück. A zase se to zrcátko se zase vrátí. Die Blende, also es ist nicht die Blende, es ist, ach,
das ist vielleicht die Blende. Also das, Aber das Slona se zavře, und es gibt Gerät ohne das. A pak existuje přístroj bez tohohle, z toho všeho? Die Leica, oder? Leica. Und dann habe ich eine solche gebaut. A pak jsem si vyrobil něco takového. Und da siehst du meine Blende hier. A tady je das ta Slona. Weil hier war ein Loch in der Mitte. Tam byla malá dírka. Und wenn man da gezogen hat, da kam das Loch kurz an diesem Loch vorbei. Aha, a pak když se to vytáhlo rychle, tak ta malá dírka proběhla skrz tu velkou díru, skrz ten objektiv. Bisschen Licht. Und wenn man schnell gezogen hat, dann war nur wirklich sehr wenig Licht. A to, když se to rychle protáhlo, tak tam proběhlo jenom velice málo světla. Und das ist eine Klorolle. A to je vlastně rolička od záchodového papíru. Ja, und Lego haben man da oben. A Lego, kousek Lego, tam to je tam nahoře. Und ein Film ist drin. A vevnitř je opravdový film. Und das machte Bilder. A to dělalo obrázky. Weißt du? Siehst du die Gummibänder? Siehst du, das war geschlossen mit den Gummibänden. Gumičky, to bylo zavřený gumičkama. Unheimlich kompliziert. Neuvěřitelně komplikovaný. Aber das hat funktioniert. Ale fungovalo to. Das war nicht der direkte Weg. To nebyla úplně ta přímá cesta. Aber das war mein Weg. Ale byla to jeho cesta. Ich habe verstanden, wie diese Dinge funktionieren. Pochopil jsem, jak tyhle věci fungují. Und dann haben meine Eltern auch ein Labor gefunden, wo ich habe auch lernen können, wie man diese Bilder entwickelt und vergrößert. Moji rodiče našli laboratoř, kde jsem se naučil, jak se ty obrázky dají vyvolávat. Und ich war wieder der Jüngste. A byl jsem zase ten nejmladší. Und ich habe gedacht, Fotografie ist mein Leben. A pak jsem si myslel, fotografie, to je můj život. Und dann kam das Schreiben. A pak přišlo psaní. Ah, das ist wieder Kupferschmied. Jo, to je to mědiotepectví, obrázek. Dann kam a kdy jsi se naučil psát? Wann hast du schreiben gelernt? Es ist einmal gekommen. Prostě to jednoho dne přišlo. A četl jsi předtím, nebo jsi to vzal najednou? Hast du davor gelesen, oder hast du das bei einem Abwasch? Es ist so gekommen, ich habe dann so geschrieben. Takhle to přišlo, takhle jsem psal. Und, aber Achtung, ich möchte, dass man hier etwas versteht. Das ist mir jetzt wichtig, wichtig. Pozor, chtěl bych, aby se to tady bylo pochopeno, a to je pro mě důležité. Ich bin ein ganz banales Kind. Ne, jsem úplně banální dítě. Also, to je vidět. Aber wirklich, wirklich. Ja, opravdu. Also, das, was ich da erzähle, weißt du, das ist das, was jedes Kind erzählen würde. Ja. To, co tady vyprávím, to je to, co by vyprávělo každé dítě. Das ist, was jedem Kind passieren würde. To, co by se stalo každému dítěti. Dem man vertrauen würde. Kterému je důvěřováno. Dass man in seinen Spielen nicht unterbrechen würde. Že by se nepřerušovaly ty hry dětské. Weißt du, das würden alle Kinder erzählen. By vyprávěli všechny děti. Dass nur ich diese Geschichten erzähle, ist so traurig. A že jenom já vyprávím tyto příběhy, je vlastně tak smutné. Denn das ist unsere Natur. Že to je naše přirozenost. Unser aller Natur. Ja. To je přirozenost nás všech. Wir sind für das gemacht. My jsme přesně proto to udělali. Ich bin ein ganz banales Kind. Jsem úplně jednoduché dítě. Und es ist sehr wichtig, dass man das so sieht. A je to opravdu důležité, aby to bylo tak viděno. Weil wenn man denkt, dass ich speziell bin. A když si byste si mysleli, že jsem nějak speciální. Beraubt man sich um die Möglichkeit, auch solches zu leben und zu ermöglichen. Vlastně okrade se člověk o to, toto žít a toto zažívat. Das ist das Kind. To je to dítě. So sind Kinder. Takové jsou děti. So sind wir. Takoví jsme my. Ich erlaube mir kurz erzählen, warum wir so sind. Ještě si dovolím tady říct, proč jsme vlastně takoví. Und dann erzähle ich weiter die Berufe. A pak ještě budu vyprávět o těch povoláních. Nepospícháme. Mám keine Eile. Die genetischen Programme, die uns machen. Ty genetické programy, které nás určují. Die haben keine Ahnung, wo und wann wir auf die Welt kommen. Ty nemají vůbec ponětí, kdy a kde přijdeme na svět. Das könnte vor 22.000 Jahren sein. To by mohlo být před 22 tisíci lety. Da waren es schon dieselben genetischen Programme. Tehda už jsme měli ty samé genetické programy.
Und das war die Eiszeit. A to byla doba ledová. Also um dort zu überleben, brauchtest du Potenziale. Mm-hmm. Tak aby si tam v té době ledové mohl přežít, tak si potřeboval potenciály. Die ganz anders waren als die Potenziale, die man in 200 Jahren in einer trockenen Wüste brauchen wird. Byly úplně jiné než 200 let později v nějaké suché poušti. So gegen Prag. So tady někde v okolí Prahy. wie sollen die genetischen Programme das lösen? Jak by to tedy měly ty genetické programy vyřešit? Das sind dieselben Programme. To jsou ty samé programy. Aber die Bedingungen sind so verschieden. Ale ty podmínky jsou tak rozdílné. Also, wenn du im Urwald auf die Welt kommst oder in der Wüste oder in der Großstadt, du brauchst andere Potenziale, um zu überleben. Když přijdeš na svět v nějakém pralese nebo ve velkém městě nebo v poušti, tak potřebuješ k tomu, aby si přežil úplně jiný potenciál. Wie sollen sie das lösen? Jak by to měli vyřešit? Wie sollen sie, damit du überlebst, wo du auf die Welt kommst. Jak by to měli vyřešit, aby si přežil tam, kde přijdeš na svět. Und die geniale Lösung ist folgende. A to geniální řešení je následující. Die genetischen Programme haben entschieden, wir statten den Menschen serienmäßig aus. Genetické potenciály si řekli, programy. Vybavíme člověka jako v sériové výrobě. Wir statten den Menschen aus mit allen menschlichen Potenzialen. Vlastně ho vybavíme všemi lidskými potenciály. Damit in diesen Abertausenden von Potenzialen auf jeden Fall diejenigen vorhanden sind, die der Mensch braucht in seiner Umgebung. Aby vlastně tam byly všechny ty potenciály založené pro ten konkrétní případ, kde ten člověk přijde na svět. Ist doch genial. Je přeci geniální. Wenn wir alle Potenziale haben, když máme v sobě všechny potenciály, können wir alles lernen und alles werden. Můžeme se všechno naučit a můžeme být vším. Wo immer wir sind. Tam je jedno, kde jsme. Das heißt, jeder Mensch, der auf die Welt kommt, ist eine Potenzialbombe. Takže každý člověk, který se narodí na tento svět, je potenciální bomba. Habt ihr schon darüber nachgedacht? Jste o tom někdy takhle přemýšleli? Es gibt nichts, das ein Kind nicht werden kann, das ein Kind nicht lernen kann. Není nic, co by dítě, nebo čím by dítě nemohlo být, nebo co by se nemohlo naučit. Potenzialbomben sind. Jsou potenciální bomby. Riesen der Potenziale. Jsou obří potenciály. Kinder können alles werden, alles lernen. Děti se umí, mohou být všechno a všechno se naučit. Und das ist noch in uns. A to je všechno i v nás. Wir können auch alles lernen und alles werden. Wir müssen uns nur befreien von allem, was unsere Begeisterung killt. Můžeme taky se všechno naučit a být vším, jenom musíme odstranit vše, co zabíjí naši schopnost natchnout se. Jetzt habe ich die Frage von vorher komplett vergessen. Zapomněl úplně komplet tvoji otázku. A ta otázka byla taková jenom pro ten přehled. Spisovatel, die Frage, so hudební skladatel. Die Berufe, ja, die Berufe, ja. Stimmt. Víš, jako, kam až to člověk může dotáhnout bez té školy? Jo, weißt du, so, wohin kann man das führen, halt ohne die Schule. Ja. Ich habe gute Geschichten. Jo, mám dobrý příběhy. Ja, dann habe ich mich für, dann hat die Musik angefangen. Pak přišla hudba, začal jsem s hudbou. Dann hat die Gitarre, Gitarrenbau. Jako kytarářství, Theater, divadlo. 20 Jahre im Theater tätig. 20 let jsem pracoval v divadle. Hab Pauline, Schauspielerin, deshalb kennengelernt. A tam jsem potkal svou ženu, herečku Pauline. Und dann haben mir die Leute Fragen gestellt. A pak se mě lidé ptali. Weil, weißt du, ich, die Leute wussten, dass ich nicht in die Schule gegangen bin, dann hatten sie Fragen. Lidé to věděli, že jsem nechodil do školy a měli otázky. Und dann habe ich angefangen, Fragen zu beantworten. A pak jsem začal odpovídat na ty otázky. Dann sind viele Menschen zusammengekommen, um mir Fragen zu stellen. A pak přišlo už hodně lidí, aby se mě vyptali na to. Und weißt du, ich musste auch darüber nachdenken, warum sie mir gewisse Fragen stellen. A musel jsem se zamýšlet nad tím, proč mi
pokládají tyto otázky. So, a man hat mich immer gefragt, wie hast du lesen, schreiben und rechnen gelernt? A pak se mě ptali, jak ses teda naučil jako číst, psát a počítat. Und ich fragte mich immer, warum fragen sie nicht kochen, tanzen, singen? A proč se mě neptají, jsem se divil, proč se mě neptají jako na vaření, tancování a zpívání. Ich musste darüber nachdenken. Musel jsem se zamýšlet nad tím. Und dann hat Pauline gesagt, du müsstest das schreiben, weil sie war viel in der Schule. A pak Pauline řekla, ty to musíš napsat. Ona byla dost ve škole. Und wir kommen zusammen, oder? A pak jsme začali spolu žít. Und dann sagte sie, du solltest das für mich schreiben. Ty bys to měl pro mě napsat. Da habe ich das für sie geschrieben. A pak jsem to pro ní napsal. Dann sind Verlegerinnen und Verleger zu mir gekommen, haben dieses Buch gewollt. A přišli ke mně nakladatelé a chtěli tuto knihu. Das ist das Buch, das ich ursprünglich für sie geschrieben habe. To byla ta kniha, kterou jsem původně napsal pro. Wurde gleich veröffentlicht. A to bylo hned, to bylo publikováno. Und das war eine nicht wegen mir, wegen des Themas, war es dann eine, natürlich eine große mediale Welle. A to nebylo kvůli mně, ale kvůli tomu tématu, to vytvořilo obrovskou mediální vlnu. Und dann wollten die Verleger weitere Bücher. A pak přišli, pak chtěli ty vydavatelé další knihy. A ty už jsi jako dítě přece dělal takový knížky nebo takový zpracování. Du als Kind hast du auch schon Bücher und immer. Ich habe immer geschrieben, immer. Já jsem vždycky immer geschrieben, aber jetzt wurde es auch veröffentlicht. Ale pak teď to také bylo publikováno. Und dann war ich mit Schreiben beschäftigt. Also jsem byl zaměstnaný tím psaním. Und mit Fragen beantworten. A byl jsem zaměstnaný odpovídáním na otázky. Und ich hatte keine Zeit mehr fürs Musizieren und fürs Theater. A pak jsem už neměl vůbec žádný čas na muzicírování a na divadlo. Pravopis, byl v pořádku pravopis? Rechtschreibung war auch in Ordnung. Ich korrigiere den Computer. Ah. A koriguji počítač. Und mich korrigiert Antonin. Aha. Mě koriguje Antonin. Und seitdem bin ich einfach unterwegs, um diese Fragen zu beantworten und diese Bücher zu schreiben. A od té doby jsem na cestě, abych odpověděl na ty na otázky a napsal knihy. Also, spielen. Takže hraní si. Begeisterung. Nadšení. Ja. Rhythmen und Rituale. Rytmy a rituály. Mein Vater, mein Freund. Můj otec, můj přítel. Und natürlich das Vertrauen. A samozřejmě důvěra. To jsou názvy, které nabízí nakladateli. Karlovi Svobodovi. Das sind die Büchernamen, die du jetzt mal anbietest. Ja, das ist also ich mache meine Verhandlungen öffentlich. Ja, dělám jako většinou jednám veřejně. Pro pobíhající jenom, pokud to někdo neví, pokud jste tady poprvé, my při Dušika neděláme přestávku. Skončíme okolo 10. hodiny, pokud se nezdržíme déle. Takže kdyby někdo potřeboval pauzičku, projděte se, vraťte se. Jo? Či kdybychom všichni najednou museli sebrali, dělali pauzu, tak by trvala 3/4 hodiny. Bylo by to nesmyslné. To jenom jako informace na malé tady přerušení. Takže teď si to takhle shrneme, přátelé. Takže bez papíru. Ohne papír. Ohne diplom. Doch, ich hab má diplom, jeden. Jeden diplom. Und? Was für eins? Den Führerschein. Řidičský průkaz. A naučili tě řídit auto? Haben Sie dir das beigebracht? Autofahren? Das war ein bisschen komplizierter. Bylo to trošku složitější. Ty už jsi to uměl. Das ist eine Geschichte. Willst du die Geschichte hören? Zase příběh, chceš ho slyšet? Chcete slyšet příběh? Jak získal jediný papír v svém životě? Die einzige Prüfung in meinem Leben bis jetzt. Jediná zkouška v mém životě. Also als ich 10 war, hat mir mein Großvater beigebracht, wie man Auto fährt. Když mi bylo 10, tak mi můj dědeček mě naučil, jak mám jezdit autem. Mit seinem alten Citroën Ami 6. S jeho starým Citroën. Hydraulika? Ja. Ami. Ja. Nein, dieselbe Federung wie der Durchschwung.
To je to samé pérování. Kachna. Ja, das ist der Nachkomme der Ente. Aha. Potom přišla Kachna. Das ist Düschelwo. Jeptišky. To je Düschelwo. Ja, genau. Das kennt hier jeder. Ja, natürlich. Ah, okay. Und so, und mein Spiel war es, rückwärts einzuparken zwischen den zwei Mandelbäumen. A moje hra byla couvat, nebo zaparkovat pospátku mezi dvě mandloně. So. Und ich hatte nur 50 cm. Měl jsem jenom 50 cm Spieler. Ja. Weißt du, ja, um das Auto zwischen den beiden Bandelbäumen zu. Ja. Den ganzen Sommer lang. Celé léto jsem to dělal. 8 Jahre später komme ich in die Fahrschule. 8 let později přijdu do autoškoly. Und der Mann sagt mir, kannst du fahren? A ten člověk se mě ptá, umíš jezdit? Ich sag, ich glaube. Myslím, že jo. Fahr los. Jo, tak jeď. Ich fahre, wie ich es schon oft gemacht hatte. Jedu, tak jak jsem to už často dělal. Dann sagt er mir, rechts einparken. Zaparkuj vpravo. Und weißt du, da war ein großer Platz. A to byl obrovský jako plac, obrovský místo. Also, kein Problem. Žádný problém. Ich weiß ja, wie man das macht. Já vím, jak se to dělá. Es war in Paris. Bylo to v Paříži. Also, in Frankreich, wenn oben auf einem Auto steht Fahrschule. Kde v Paříži, nebo ve Francii, když na autě je napsáno jako autoškola. Besonders in Paris. Speciálně v Paříži. Sind die Leute hinter dir? Jsou ty lidi, co jedou za tebou. Besonders böse. Jsou opravdu jako hnusný. Was gemacht hast. Jo, troubě, jakmile něco vyvedeš, tak troubě. Und ich denke, kein Problem. Myslím si, okay, žádný problém. Už křičí stop. Niemals flach mit der Hand. Jo, nikdy neměj jako plochou ruku na volantu. Oho. Ne, so. Vždycky musíš mít volant v ruce. Ich konnte das Auto nicht parken. Já jsem nebyl schopný zaparkovat. Fa. Jeď. Dann sagte er mir, weißt du, víš, nach der Fahrprüfung, potom, po té zkoušce, da kannst du so machen. Ich dir jak chceš. Das ist viel praktischer. To je určitě praktičtější. Aber wenn du das bei der Fahrprüfung machst, ale když to budeš dělat u zkoušky, wirst du die Fahrprüfung nicht bestehen. Tak tu zkoušku neuděláš. Und dann habe ich was kapiert. A tam jsem něco pochopil. Ich war gekommen, um zu lernen, wie mein Auto fährt. Já jsem přišel se naučit, jak mám řídit auto. Und sie haben mir beigebracht, wie man die Fahrprüfung besteht. A oni mě naučili, jak mám zvládnout zkoušku. Es ist nicht dasselbe. To není to samý. Also er sagte mir, guck in den Spiegel. A on ti říká, jako koukej do zrcátka. Hab ich gesagt, mach ich. Nein, dreh den Kopf. Ja, aber ich beweg die Augen. On říká, jo, já to dělám, koukám do zrcátka. Ne, musíš hejbnout hlavou. Dreh den Kopf. Musíš. Und er sagte, dreh den Kopf, auch wenn du nicht hinschaust. Hey, was du hau, irgendwie steht da mit dir. Schau auf die Straße, aber mach so. Okay, dann du Silnici. Sonst fällst du durch bei der Fahrprüfung. Propadneš u tý zkoušky. Und bei der Fahrprüfung natürlich. A u tý zkoušky samozřejmě. Und irgendwie habe ich das sehr metaphorisch gefunden. Nějak jsem to vnímal jako metaforu. No to je absolutní metafora. Ve škole se nenaučíš vlastně nic pro život. Ty se naučíš, jak postupovat dál. Lernst du nichts fürs Leben, da lernst du, wie du weiterkommst. Mit der Empfehlung. S tím doporučením. Nach der Prüfung. Po té zkoušce. Jak chceš. Placatou rukou. I tě zrcátka. Auch mit dem Spiegel. Ja. Also, ich mach noch immer heute so. Frag Pauline, wenn wir fahren. Já to dělám pořád. Zeptejte se, Pauline. Ja, ist mir geblieben.
Hodně lidí se obává. Viele fürchten sich. Hodně lidí se obává, že právě když nebudou mít ten papír, to oprávnění. Viele fürchten sich, že nebudou moct dělat nějaké zaměstnání. Dass sie nicht irgendeinen Beruf ausüben können. A tvoje zkušenost taková není. Moje taky ne. Deine Erfahrung ist nicht so. Já taky skoro nemám žádný papír. No, ich hab auch keine Papiere. Dělal jsem povolání, kde bych to měl mít. Und ich habe irgendwelche Berufe ausgeübt, wo ich es haben sollte, aber ich hatte es nicht gehabt. Das ist eine alte Legende, ein Mythos. To je stará legenda, mythos. Mythos Diplom. Mythos Diplom. Weißt du? Ja, ja. Ja. Amen. Amen. Das Ding ist, dass in der Realität das ganz anders ist. Takže v té realitě je to úplně jinak. Die meisten Menschen üben nicht den Beruf aus, wofür sie ein Diplom haben. Die většina lidí nedělá to povolání, pro který má ten diplom. Wir leben in einer Weltordnung, die uns im Glauben unterhält, dass wir Qualifikationen brauchen. Žijeme v takovém světovém uspořádání, ve kterém věříme, že potřebujeme určitou kvalifikaci. Und das stimmt nicht. Ale to mu tak není. Die berufliche Realität ist eine andere. Ta pracovní realita je úplně jiná. Und es ist eine, die wir alle kennen. A to je ta, kterou všichni známe. Im Leben zählt nicht die Qualifikation, sondern die Kompetenz. Že v životě neplatí nebo není důležitá ta kvalifikace, ale kompetence. Immer wieder alle Geschichten erzählen von Menschen, nicht die qualifiziert sind, sondern die kompetent sind. Všechny historky o lidech, které známe, vždycky se točí okolo, ne okolo kvalifikace, ale okolo kompetence. Und eigentlich, wir suchen immer die kompetenten Menschen. A vždycky hledáme kompetentní lidi. Ich habe noch nie erlebt, dass jemand sagt, bevor der Zahnarzt beginnt, also man empfiehlt dir einen Zahnarzt, oder? Ještě jsem nikdy neslyšel, ale někdo ti třeba doporučí zubaře? Meine Zahnärztin ist genial. Moje zubařka je geniální. Du gehst hin. Jdeš tam. Und du sagst nicht, bevor sie mich berühren, zeigen sie mir ihr Diplom. Ale neříkáš, jako než se mě dotknete, tak mi ukažte diplom. In der Praxis machen wir das nicht. V té praxi se to takhle nedělá. Weißt du? Neděláme to. Und die Realität ist, dass wir immer die Kompetenz suchen. A v té realitě vlastně vždycky hledáme tu kompetenci. Menschen, die Kompetenz haben, dir zu helfen, das Problem zu lösen, das dich gerade beschäftigt. Hledáme lidi, kteří jsou kompetentní k tomu, aby ti pomohli vyřešit tvůj problém, který zrovna máš. Und die ganzen Geschichten, die wir mögen, sind solche. A všechny ty historky, které máme rádi, tak jsou o tom. Weißt du, und ich kann gerne eine konkrete Geschichte erzählen. Mohu jednu tady konkrétní vyprávět? Může. Kann ja. Noch einmal eine ganz banale Geschichte. Ještě jednu takovou banální historku. Ich glaube, ihr habt es verstanden. Ich bin geborener Gitarrist. Jste to asi pochopili, já jsem rozený kytarista. Und begeisterter Gitarrenbauer. A nadšený kytarář. Und ich habe auch sehr viel über Gitarre gelesen. A také jsem četl hodně o kytaře. Eigentlich alles, was man zu meiner Zeit lesen konnte, habe ich gelesen gehabt. Vlastně všechno, co se v mé době dalo přečíst, tak jsem přečetl. Weil ich so leidenschaftlich interessiert bin. Protože jsem opravdu vášnivě nadšený. Ich habe die Vihuela studiert, die Vorgängerin der Gitarre. Studoval jsem Vihuelu, to je předchůdce kytary. Und die 4 Exemplare, die es noch gibt. A ty 4 exempláře, které ještě existují. So, ich kenne mich gut aus. A já vyznám se v tom dobře. Und in den 2000, Anfang der 2000er Jahre, da gab es plötzlich einen Boom der Internetforen. Mhm. Na začátku, nebo ty první roky po roce 2000 byl obrovský boom v internetových fórech.
Und dann habe ich gedacht, es gibt gewiss ein Forum über klassische Gitarre. Existuje určitě, jsem si myslel, nějaké fórum o klasické kytaře. Gab es natürlich. Samozřejmě existovalo. Haben mich dort angemeldet. Já jsem se tam nahlásil. Und was habe ich gesehen? Die Leute haben viele Fragen. A viděl jsem, že ti lidé se mají hodně otázek. Probleme, für welche sie Lösungen suchen. A na problémy, kde hledají řešení. Und weil ich so begeistert bin, bin ich auch sehr kompetent. A protože jsem opravdu nadšený, tak jsem velmi kompetentní. Objektiv. Objektivně viděno. Und ich sah, ich kann diese Fragen beantworten. Já vidím, já můžu tyhle otázky odpovědět. Also habe ich diese Fragen beantwortet. A tak jsem to udělal. Da kamen mehr Fragen. A pak přišlo ještě víc otázek. Dann habe ich kleine Zeichnungen gemacht, eingescannt, gepostet. A pak jsem dělal malé skici, poskenoval jsem je. Beispiele gezeigt. Napostoval jsem je, ukázal jsem příklady. Wie man Seiten am besten wechselt. Jak se nejrychleji mění struny. Wie man am besten verstimmt. Jak to nejlépe rozladit. und so weiter. A tak dále. Und so haben die Leute immer mehr Fragen gestellt. A pak ti lidé pokládali další a další otázky. Und mit der Zeit hat man auch gesagt, wenn du Fragen hast, dann frag sie doch den André. A pak v tu dobu prostě, když máš nějaké otázky, tak se zeptej se Andrejo. Später bekomme ich einen Brief von der, also dieses Forum war verbunden mit einer Zeitschrift. A to fórum bylo spojené s jedním časopisem. Eine Musikzeitschrift. A hudební. Dann bekomme ich einen Brief von dieser Musikzeitschrift. A pak jsem dostal dopis od tohoto z redakce tohoto časopisu. Und die sagen mir, wir haben gesehen, was Sie machen. Würden Sie für uns von Zeit zu Zeit einen Artikel schreiben? Oni říkali, no, my vidíme, co tam děláte. A napsal byste čas od času pro nás nějaký článek. Du, Gitarre, schreiben. Gitara, psaní. Ja, natürlich. Ja, samozřejmě. Und so habe ich dann... Move so bit. Já nevím teďka přesně, co se děje. No, nic se neděje. Já vím, že nejsme v show na Krauze, pane Dušek, ale... Ale možná, že nevstupujte teďka. Já musím, protože odcházím s otcem. Jo, takhle. Takže já vstoupím, předám. Děkuju. Já taky děkuju moc. Je za tu hodinku, mě to stačilo. Ať se daří, ahoj. Děkujem. Ahoj. Děkujem. Eine Bombe. To bude pro manželku. Ale teď samozřejmě by byla ta velká otázka, jestli je to vlastní práce. Es käme jetzt die große Frage, ist das eigene Arbeit, eigene Hände Arbeit? Ja, možná jo. Vielleicht ja. Já to tak vzal. Ich hab's so genommen. Ja. Auf jeden Fall ist das ein... Patří to sem. Also, das gehört praktisch. Danke. Okay. Schreiben, Gitarre. Schreiben, Gitarre, ja natürlich. Danke. Und so habe ich Artikel für die Zeitschrift geschrieben. Aber jsem začal psát die články pro ten časopis. Und dann hat man mir gesagt, wollen Sie offizieller Redakteur werden in der Zeitschrift? A pak se mě zeptali, chcete být oficiálním redaktorem v tom časopise? Mm-hmm. Habe gesagt, oh ja, gerne. No, samozřejmě rád. Und so war ich offiziell Redaktor. A pak jsem byl vlastně oficiální redaktor. Und dann ist die Zeitschrift so groß geworden, dass man sie in drei Abteile geteilt hat. A pak se ten časopis tak rozrostl, že jej rozdělili do tří oddělení. Klassische Western Elektrogitarre. Klassická kytara, Western a elektrická kytara. Und man hat mich gefragt, willst du der Leiter sein von der klassischen Abteilung? Se ptali, chceš být vedoucí tady toho klasického oddělení? Gerne. Rád. Und dann ist die Zeitschrift gekauft worden von einer größeren Gruppe.
A pak byl ten časopis koupen od nějaké větší skupiny. Und der Chefredakteur ist zum Direktor geworden. A ten šéfredaktor se stal ředitelem. Der brauchte natürlich einen Ersatz. A ten samozřejmě potřeboval nějakou náhradu. Er brauchte jemand, der schreibt. A potřeboval někoho, kdo píše. Die Materie kennt. A umí tu materii. Die Kultur dieser Zeitschrift kennt. A zná tu kulturu toho časopisu. Das Team kennt. Zná ten tým. Gut im Team arbeitet. A umí dobře pracovat v týmu. Er kannte mich. A znal mě. Er mochte mich. A měl mě rád. Weil das unsere Beziehung war. A protože to bylo náš vztah. So hat er mich genommen. A tak mě vzal. So bin ich Chefredakteur der Zeitschrift geworden. A tak jsem se stal šéfredaktorem toho časopisu. Das ist eine Stelle, die man normalerweise ohne Diplom nicht haben kann. To je vlastně místo, které normálně bez diplomu nemůžeš mít. Wenn du sagst, du möchtest Chefredakteur einer Zeitschrift werden, sagt man dir Když Studium, řekneš, Literatur, vier Jahre Schreiner. Tak, chtějí po tobě celý to kolečko, diplom. Oder ein anderer Weg. A nebo jiná cesta. Aber bitte versteht mich hier richtig. Ale pochopte mě správně, prosím. Es ist alles nichts Außergewöhnliches. Není to nic neobyčejného. Das sind Geschichten, die wir hier alle erzählen. To jsou příběhy, které bychom tady vyprávili nebo vyprávíme. Davon gibt es tausende von Beispielen. Jsou tisíce příkladů das stejného typu. Und ich erzähle diese Geschichten, weil ich sie erlebt habe. A vyprávím tyhle příběhy, protože jsem je sám zažil. Nicht weil ich speziell bin. Ne, protože jsem nějak speciální. Speziell sind wir. Speciální jsme. Weil wir all diese Fähigkeiten, all diese Potenziale haben. Protože všichni máme tyto schopnosti a tyto potenciály. Tak to bylo takové úvodní slovo dneska. A teď by mohly přijít také vaše otázky. Protože už jste se asi trošku zorientovali v té celé neuvěřitelné situaci. No to není otázka. Tam je jako, ať něco zahraje. Ne, ich nicht. Ne, to dneska, ne, on to říkal předtím, Andrej, že by nechtěl hrát. Možná, že Štěpán nám tak zahraje třeba, ale Andrej mu, to není ani jeho kytara, na kterou je. Spíš jde o to, jestli vás třeba zajímá, jeho děti taky nechodí do školy, nebo jejich děti tady s Polinou. Jestli máte k tomu nějaké otázky, které jsou teď pro vás jako aktuální. Wobei, das ist kein Manifest fürs nicht in die Schule gehen. On ještě říká k té knížce, to není manifest k tomu, nechoďte do školy. Schule gehen oder nicht Schule gehen ist eine Methode. Chodit do školy nebo nechodit do školy je metoda. Alternativschule, alternativní škola, demokratische Schule, demokratická škola, freie Schule, ja, svobodná škola, Montessori, škola, Montessori, so sorry, Waldorfská škola, Steiner, Waldkindergarten, lesní školka, Unschooling, Homeschooling, domácí škola, Schwarze Pädagogik, černá pedagogika, Laissez-faire, pedagogika. Das Gegenteil, ne? Das ist Unschooling. Nein, Laissez-faire ist Kind als König. Aha, Laissez-faire jako dítě jako král. All das sind Methoden. To jsou všechno metody. All das sind Konzepte. To jsou koncepty. Von Erwachsenen entwickelt. Které vyvinuli dospělí. Erwachsene, die unter sich besprechen, was gut ist für Kinder. Od dospělých, kteří mezi sebou debatují o tom, co je dobré pro děti. Ohne je diejenigen zu fragen, die betroffen sind. Bez toho, aniž by se kdy zeptali dětí nebo těch, kterých se to týká. Die Idee hier ist, gehen wir nicht aus von Ideen und Konzepten. A ta myšlenka je, sorry, wir gehen nicht aus von Ideen und Konzepten. A že nevycházíme z nějakých ideí nebo konceptů. Wir gehen vom Kind aus. Vycházíme z dítěte. Wir sehen, was begeistert dieses Kind. Vycházíme z toho, co dítě, pro co se nadchne. Wir denken, warum spielt dieses Kind? Přemýšlíme o tom, proč si hraje to dítě. Das ist also nicht eine Methode. To není metoda. Das ist kein Konzept. To není koncept. Das ist eine Haltung. To je stav. Eine Haltung.
Weil die Haltung kommt vor den Methoden. Denn to stav, nebo postoj. Postoj, děkuji, postoj. Ten, to je před těma metodami. Diese Haltung des Vertrauens. To je postoj důvěry. Die kommt vor allem, vor allem anderen. A to je vždycky, to předchází všem. Ganz konkret, ich kenne Kinder, sie gehen nicht in die Schule. Znám děti, které nechodí do školy. Aber ihre Eltern sind noch in der alten Haltung. Ale jejich rodiče jsou ještě v tom starém postoji. Und diese Kinder, obwohl sie nicht in die Schule gehen, haben eine Kindheit wie die Schulkinder. A ty děti, které nechodí do školy, mají to stejné dětství jako ty děti, které do té školy chodí. Und ich kenne wiederum andere Kinder, sie gehen sehr wohl in die Schule. Znám děti, které chodí opravdu do školy. Aber ihre Eltern sind so sehr in der neuen Haltung. A jejich rodiče jsou už v tom novém postoji. In der Haltung des Vertrauens. V tom postoji důvěry. Dass diese Kinder, obwohl sie in die Schule gehen, eine Kindheit haben, die sehr derjenigen ähnelt, die ich oder meine Schwester oder meine Kinder erleben können. Takže i ty děti, které znám, které chodí do té školy, mají to dětství takové jako už v tom novém. I ty děti, které znám já, jako já jsem byl, moje sestra a tak. Und über diese Haltung geht es. A jde opravdu o ten postoj. Also es ist nicht nochmals eine Methode, die man hier zu verkaufen versucht. Takže to není teďka tady metoda, kterou se vám snaží někdo prodat. Die Idee, dass man sieht, was alles möglich ist. Je to asi ta idea toho, že se dá vidět, co všechno je možné. Wie viel Vertrauen man haben kann. Kolik důvěry člověk může v sobě mít. Das ist eine Einladung zum Vertrauen. To je pozvání k tomu důvěřovat. Aber eben, vielleicht habt ihr Fragen. Ja, ale možná máte dotazy. Tak mě by zajímalo, jak jste to řešili úředně, nebo jestli jste měli nějaké problémy třeba se zákonem nebo vaše rodiče, když jste vlastně nechodili do školy. Gelöst habt, Probleme hattet mit Ämtern und so. Das ist leicht zu beantworten. Zu meiner Zeit gab es in Frankreich keine Schulpflicht. Je to lehké odpovědět. Ve Francii v jeho době nebyla žádná jako povinná školní docházka. Also bürokratisch war das zu meiner Zeit sehr leicht. Jo, byrokraticky to bylo pro ně jednoduché. Já bych se chtěl zeptat. Mám dotaz. André, matematika. Matematika. Teorie matematiky. Teorie. Ja, dann muss ich zuerst über das Lernen sprechen. Ještě musím říct něco o učení se. Wir haben so eine Obsession fürs Lernen. Že máme úplnou obsesi jako v tom učit se. Also, und wir machen so Synonyme. Kindheit, Lernen. Vlastně máme takové synonymum jako dětství je o učení se. Als ob mit der Kindheit auch das Lernen aufhören würde. Jako kdyby s dětstvím, s ukončením dětství skončilo i to učení se. So, ich mache es kurz. Lernen existiert nicht. Učení se jako takové neexistuje. Warum? Proč? Weil unser Gehirn für das nicht gemacht ist. Protože náš mozek není na to udělan. Unser Gehirn ist nicht gemacht, um Informationen zu speichern. Náš mozek není tady od toho, aby uchovával informace. Macht das nicht gerne. Nedělá to rád. Überhaupt nicht gerne. Vůbec to nedělá rád. Und hier fängt das große Missverständnis an. A tady začíná obrovské nepochopení. Wir verwechseln lernen mit auswendig lernen. Vlastně si zaměňujeme to učení se s tím učit se něco naspaměť. Auswendig lernen, das ist die Speicherung von Informationen. Učit se něco na paměť je vlastně uchovávání informací. Das kann man machen. To můžeme dělat. Das funktioniert nicht, aber das kann man machen. To nefunguje, ale můžeme to dělat. Lernen kann man aber nicht. Učit se, ale nemůžeme. Weil das Gehirn für das nicht optimiert ist. Protože mozek na to není vlastně optimalizovaný. Wofür ist das Gehirn optimiert? Na co je tedy mozek optimalizovaný? Unser Gehirn ist optimiert für das Lösen von Problemen. Náš mozek je tady od toho, aby řešil problémy. Dafür ist es gemacht. Na to je udělán. Darin ist es so gut.
v tom je tak dobrý. Die Problemlösung ist unsere Spezialität. Vlastně řešení problému je naše specialita. Und die Evolution, die gnadenlos ist, hat uns für das gemacht. A evoluce je nemilosrdná, nás k tomu vytvořila, dělala. Und doch haben wir Dinge gelernt, oder? A přesto jsme se nějaké věci naučili. Wie hat das denn funktioniert? Jak to teda fungovalo? Wenn wir beschäftigt sind mit einem Problem, když se zabýváme nějakým problémem, gibt es Informationen, die uns erlauben, näher zur Lösung zu kommen. Tak existují informace, díky kterým se dostaneme blíže k řešení. Und wenn eine solche Information auftaucht, a když taková, když se objeví taková informace, eine Information, die uns erlaubt, das Problem, das uns beschäftigt, zu lösen, když se objeví taková informace, která nám dovolí, abychom vyřešili ten problém, dann verstehen wir diese Information. Tak ji rozumíme, ty informaci. Und das ist der sehr wichtige Punkt. Wir verstehen die Information. A to je důležitý bod, že my ty informaci rozumíme. Und sobald wir eine Information verstehen, a jakmile té informaci porozumíme, wenn es eine Information ist, die uns erlaubt, ein Problem zu lösen, je to tedy ta informace, která nám dovolí vyřešit ten problém, dann wird sie auch automatisch gespeichert. Tak je automaticky uložena. Also eine Information, die uns interessiert, že informace, která nás opravdu zajímá, die uns direkt betrifft, která se nás přímo týká, die uns berührt, která se nás dotýká, egal wie kompliziert. Je úplně jedno, jak složitá. Und wie schlecht präsentiert sie wird. A jak špatně je prezentována. Wir verstehen sie. Tak ji rozumíme. Und wir behalten sie für immer. A uložíme si ji už navždy. Um es in technischen Worten zu sagen. Abych to řekl ještě technicky. Eine Information muss unsere emotionalen Zentren aktivieren, um verstanden und gespeichert zu werden. Že informace musí zasáhnout naše emocionální centra, aby mohla být pochopena a uložena. Wenn eine Information unsere emotionalen Zentren nicht aktiviert, že když nějaká informace neaktivuje naše emocionální centra, sie geht durch das eine Ohr rein, že jde do jednoho ucha a z druhého, und durch das andere Ohr wieder raus. Zase ven. Erinnert euch das an etwas? Připomíná vám to něco? 80% der Informationen, die ihr habt lernen müssen, habt ihr auch wieder vergessen. 80% informací, které jste se museli naučit, jste zase zapomněli. 80%. 80%. To je ještě dobrý, říká někdo. Aber das haben wir annehmbar machen müssen. Ale vlastně jsme to jako přijali. Wir haben es akzeptabel. Jsme to jako akceptovali. Wir haben es gesellschaftlich akzeptabel machen müssen. My jsme to společensky udělali akceptovatelné. Weißt du, man kann dir eine Frage stellen, worauf du die Antwort nicht kennst. Člověk se tě může na něco zeptat, na co nemáš odpověď. Und du kannst sagen, hast du Mathe gelernt? Ja, ich war immer gut in Mathe. Mhm. A můžeš se zeptat, jako učil jsi matematiku? Jo, byla jsem dobrá v matematice. Ich war gut, ich hatte immer die besten Noten. Byla jsem dobrá, měl jsem vždycky ty nejlepší známky. Ich war die Klassenbeste. Byla jsem nejlepší ve třídě. Und alle, wow. A všichni, jo, wow. Und dann sagst du, ach, inzwischen habe ich aber alles vergessen. Ale pak řekneš, no, ale vlastně jsem už všechno zapomněl. Ja, klar, natürlich. No, jasně. Ich auch. Já taky. Alle, das ist normal, weißt du? Všichni to zapomněli, to je normální. Also, gelernt und vergessen, normal. Tak vlastně jsme se něco naučili a zapomněli, to je normální. Und du hast du Mathe nicht? A ty jsi nic s matematikou? Schlecht. Špatný. Weißt du? Nicht gelernt? Schlecht. A nenaučila ses to? Špatně. Gelernt und vergessen? Gut. Naučila se to, zapomněla? Dobře. Dobrý. Du und du heute. Genau gleich. Ty a ty dneska. Stejně. Aber du schlecht, du gut. Ale ty špatně a ty dobře. Das ist ein gesellschaftlicher Trick. To je společenský trik. Das ist unglaublich. Wir mussten notorisch machen, dass wir alle 80% der Informationen vergessen haben. My jsme vlastně notoricky to udělali tak, že 80% jsme zapomněli. Já vždycky nejradši, když jdeme na procházce po lese
A nikdo neví, jaký je který strom. Also ich habe manchmal so sehr, wenn wir im Wald spazieren gehen und niemand weiß, was für Bäume da sind. Oder wir machen ja das. Ja. Oak? No. Was ist das? Dann würde ich bei Ptáci. Oder wenn Vögel singen. Ja, ja. Oder die Sterne. Hvězdy. To musí být nějaká, jako jsou hvězdy tam. Das muss ein Stern sein. Ja, ja. Und die Sonne geht im Norden auf. Jo, slunce vychází na severu. Matematika. Die 20%, die ihr nicht vergessen habt. 20%, které jste nezapomněli. Denkt darüber nach. Přemýšlejte o tom. Das sind die 20%, die euch berührt haben. To je těch 20%, které se vás dotkly. Das Thema war verbunden mit eurem Problem. To téma bylo spojené s vaším problémem. Die Person hat euch berührt. Ta osoba se vás dotkla. Das Thema hat euch berührt. To téma se vás dotklo. Eure emotionalen Zentren waren aktiv. Vaše emocionální centra byla aktivní. So. Deshalb lernen ist nichts, das wir machen können. Proto učení se není to, co bychom mohli dělat. Lernen ist etwas, das uns passiert. Učení se je to, co se nám děje. Ohne Aktivierung der emotionalen Zentren. Bez aktivace emocionálních center. Kann man die Information nicht verstehen. Nejsme schopni tu informaci pochopit. Und nicht speichern. A uložit. Ich bin fast fertig. Skoro hotovej. Nebenbei. Tak bokem. Kann man diese emotionalen Zentren extrinsisch aktivieren? Můžeme tato emocionální centra aktivovat někde zvenku? Ne. Man kann alles probieren. Může všechno vyzkoušet. Praxen. Praxe. Ja. Tägliche Praxis. Jo, každodenní praxe. Übungen. Cvičení. Substanzen. Látky různý. Zwingen. Also. Donucování. Nix. Nefunguje, nic. Es gibt eine Tätigkeit. Jedna činnost. Eine Tätigkeit, die unsere emotionalen Zentren sofort aktiviert. Jedna činnost, která naše emocionální centra okamžitě aktivuje. Wisst ihr welche? Víte, která to je? Spielen. Hraní si. Das, was alle Kinder tun. To, co všechny děti to dělají. Sie tun es nicht zufällig. Wenn to nedělají náhodou. Weil spielen ist das einzige, was uns in den Zustand versetzt, wo wir alles verstehen und speichern. Že hraní si je ta jediná činnost, která nás jako vtáhne do té činnosti, kde si všechno pamatujeme a učíme se. Und wenn Mathe dich nicht interessiert. A když tě matika nezajímá. Zumal. Dazu kommt noch. K tomu ještě teda přijde. Dazu kommt noch eine unglaubliche Information. Also muss hier přijde jedna neuvěřitelná informace. Der polnische Neurowissenschaftler Marek Kaczmarzyk. Polský neurovědec Karel Kaczmarzyk. Marek Kaczmarzyk. Ja. Und sein Team haben beleuchtet, dass das mathematische Gehirn erst im 10. Lebensjahr aktiv wird. Jeho tým vlastně zjistili, že ta matematická složka mozku je aktivní až v 10 letech. Jede Begegnung mit Mathe, die vor dem 10. Lebensjahr stattfindet, kann nicht funktionieren. Každé setkání s matematikou před 10. rokem života nemůže fungovat. Wenn du einem Katzenbaby, das die Augen noch nicht geöffnet hat, wenn du diesem Katzenbaby die Farbtheorie beibringen willst, Když koťátku, které má ještě zavřené oči, chceš přednášet o teorii barev, tak to taky nebude fungovat. Vor dem 10. Lebensjahr fehlt uns das Organ, um Mathe zu verstehen. Před 10. rokem života nám chybí ten orgán k tomu, abychom mohli matematice rozumět. Aber die Begegnung mit Mathe hat für die meisten vor dem 10. Lebensjahr stattgefunden. Ale to setkání s matematikou, nebo k tomu setkání s matematikou došlo u většiny z nás před 10. rokem života. Und was für eine Erfahrung macht man in diesem Fall? A jakou zkušenost uděláme v tomto případě?
Ja, ich bin schlecht. Was jsem špatný. Die anderen verstehen das. Ale všichni tomu rozumějí, ostatní. Ich nicht, ich bin schlecht. Ja, ne, já jsem špatný. Ich bin meine schlechte Note. Já jsem moje špatná známka. Bei wenigen Menschen, u málo lidí, u několika lidí, wird das mathematische Gehirn vor dem 10. Lebensjahr aktiv. U několika málo lidí už je to už před tím 10. rokem aktivní. Und das sind diejenigen, die offiziell als die für Mathe begabten gelten. A to jsou ti, kteří platí oficiálně k těm matematicky nadaným. Das sind nur diejenigen, bei denen dieses Gehirn früher schon aktiv geworden ist. A to jsou ti jediní, kteří mají toto centrum aktivní před 10. rokem života. Vy jste se někdo měl otázku? Tady. Vlastně, co dělali vaši rodiče, že vám umožnili prožít takový dětství? Dass sie dir das ermöglicht haben, so ein Leben zu führen. Sie haben nichts gemacht. Nic nedělali. So wenig wie nur möglich. Jen tak málo, jak by bylo nutné. Ty myslíš povolání, jo? Sie meinen eher beruflich, oder? Beruflich. Ja. Mein Vater ist der Erfinder des Malortes, ist ein Pädagog und ein Wissenschaftler. Můj otec je pedagog, vědec a zakladatel toho místa pro malování, Malort. Und meine Mutter auch. A moje matka taky. Aber Achtung, die Bedingungen waren im Vorfeld nicht günstig. Ale pozor, ty podmínky nebyly dříve jako výhodné. Das wäre ungerecht zu denken, meine Eltern sind eines Morgens aufgewacht. Že by bylo nespravedlivé si myslet, že moje rodiče se jednoho dne ráno probudili. Und hätten gesagt, ach, wir haben gerade die idealen Berufe. A řekli by, no jo, my máme teďka ta ideální povolání. Wir haben die idealen Bedingungen. Máme ty ideální podmínky. Die ideale Umgebung. Máme ideální prostředí. Ach, weil alles so perfekt vorbereitet ist. A protože je to všechno tak perfektně připravené. Dann führen wir dieses Leben. Tak žijeme ten život. Nichts war vorhanden. Nic nebylo. Kein Privileg, keine žádná privilegia. Keine Voraussetzung im Vorfeld erfüllt. Žádné předpoklady nebyly jako splněny dopředu. Sie haben die Bedingungen Tag für Tag erfunden. Oni vlastně den za dnem vytvářeli ty podmínky. Die das ermöglicht haben, dass sie ihre Kinder nicht geweckt haben. Které k tomu vedli k tomu, že své děti nebudili. Die spolu. Das ermöglicht haben, dass sie ihre Kinder bei ihrem Spielen nicht unterbrochen haben. Umožnili jim se chovat tak, aby nemuseli přerušovat svoje děti při hraní si. Sie waren in einer Haltung. Byli v tom postoji. Eine Haltung des Vertrauens. Und ich glaube, wir müssen unterstreichen diese Haltung des Vertrauens, wie sehr sie entscheidend ist. Musíme opravdu podtrhnout ten postoj té důvěry. Wir tragen alle in uns ein verletztes Kind. Každý z nás si v sobě neseme zraněné vnitřní dítě. Das ist das verletzte Kind, dem eines Tages gesagt worden ist, Kind, so wie du bist du nicht gut genug. To dítě, které jednoho dne slyšelo, tak jak seš, tak nejseš dost dobrý. Und das ist eine Verletzung. A to je zranění. Und das fängt so früh an in unserem Leben. A to začíná tak brzy v našem životě. Eine der ersten Erscheinungen. A to první takový jev. Ist die Frage, die man allen jungen Eltern stellt. Ta otázka, která je pokládána všem mladým rodičům. Also als du gerade Eltern geworden bist du so durch den Wind. Ja, když ses stal poprvé rodiči, tak seš úplně prostě so müde. Zmatený, jsi unavený. Für immer neu, alles neu. Všechno nový. Meist so zerbrechlich. Je to všechno tak křehké. Und dann kommt die Frage. A pak přijde ta otázka. Wisst ihr welche? Víte která? Und schläft das Kind durch? A spí vaše dítě celou noc? Moment. Ein Kind, das durchschläft, das gibt es nicht. Jako dítě, které spí celou noc, neexistuje. Das ist inzwischen wissenschaftlich bewiesen. To je, víme dneska, je to vědecky
prokázat. Ein Kind von 1000 schläft durch, das ist meistens pathologisch. Jedno dítě z tisíce spí skrz celou noc a to je většinou nějaká patologie. Aber das heißt, die Leute, die dir diese Frage stellen, wenn sie selbst Kinder gehabt haben, haben Kinder, die nicht durchgeschlafen haben. Takže ty lidi, kteří ti tuhle otázku pokládají, mají děti, které nespaly celou noc. Und ich stelle trotzdem die Frage, schläft dein Kind durch? A přesto ti položí takovou otázku. Spí tvoje dítě celou noc? Und du bist so müde. A ty jsi tak unavený. Und du denkst, Mensch, wenn alle die Frage stellen. A když všichni se ptají na tu samou otázku. Großeltern, Eltern, Onkel, Tanten, Freunde. Všichni, celá rodina, prarodiče, strejcové, tety. Unbekannte Menschen im Supermarkt. A známí, který potkáš v supermarketu. Der Taxifahrer. Ten taxikář. Das Kind zwei Tage alt. A to dítě je dva dny starý. Benjamin, zwei Tage alt. Benjaminovi byly dva dny. Schläft es schon durch. Tak taxikář, co? Spí už skrz? Du fragst nach. Wenn alle die Frage stellen, dann ist es irgendwie wichtig. Když se všichni na tohle ptají, tak je to asi důležitý. Es ist wichtig, dass das Kind durchschläft. Je asi důležitý, aby to dítě spalo celou noc. Scheinbar schlafen all die anderen Kinder durch. Pravděpodobně spí všechny děti celou noc. Meines nicht. A moje ne. Meines hat ein Problem. Moje dítě má problém. Ich hab ein Problem. Já mám problém. Und dann begegnet man dem eigenen Kind. A pak vidíš svoje dítě? Und dann gibt man dem Kind im nonverbalen Bereich der Sprache. A pak předáváme dítěti v tom nonverbálním spektru diese Botschaft durch. Tohle je to poselství. Ich hätte dich lieber. Ich hätte dich mehr lieb. Měl bych tě raději, radši. Wenn du mehr schlafen würdest. Kdyby si více spalo. Und das bedeutet, so wie du bist, ist es nicht gut. A to znamená, tak jak seš, denn to není v pořádku. Damit ich dich ganz lieb hab. A abych tě měl opravdu rád. Musst du durchschlafen. Musíš spát celou noc. Meiner Erwartung entsprechen. A vlastně odpovídat mému očekávání. Du musst dich verändern. Musíš se změnit. Du musst weniger du sein. Musíš být méně ty. Mehr dementsprechend, was die Gesellschaft erwartet. A více odpovídajícím způsobem to, co očekává společnost. Dann hab ich dich lieber. A pak tě budu mít raději. Aber so wie du bist. Ale tak, jak seš teď. Ist nicht gut. Není to dobrý. Das ist eine Verletzung. To je zranění. Da blutet uns das Herz. To tam nám krvácí srdce. Und das ist die erste Verletzung. Zwei Tage ist alt. A to je za první zranění. Und das hört nicht mehr auf. Na světě. Das hört nicht mehr auf. To vlastně nekončí. Ein Leben lang, das hört nicht mehr auf. Celý život. Und dann kommt dieser unglaubliche Satz. Ich hab dich lieb, aber. A pak přijde tahle neuvěřitelná věta. Mám tě rád, čárka. Alle. Ich hab dich lieb, aber ich hätte dich lieber, wenn du bessere Noten nach Hause bringen würdest. Mám tě rád, čárka, ale měl bych tě radši, kdyby si nosila domů lepší známky. Ich hab dich lieb, aber ich hätte dich lieber, wenn du mir im Haushalt helfen würdest. Mám tě rád, čárka, ale měl bych tě radši, kdyby si mi pomáhala v domácnosti. Ich hab dich lieb, aber ich hätte dich lieber, wenn du besser in Mathe wärst. Mám tě rád, ale měl bych tě radši, kdyby si byl lepší v matematice. Wenn du dein Zimmer aufräumen würdest. Kdyby si uklízel svůj pokoj. Ständig, ich hab dich lieb, aber. Stále, mám tě rád, čárka, ale. Und das ist keine bedingungslose Liebe. A to není bezpodmínečná láska. Aber ist keine bedingungslose Liebe. Čárka, ale není bezpodmínečná láska. Drama ist dabei, dass all diese verletzten Kinder. To dramatické je na tom je to, že všechny tyto zraněné děti. Sie wollten einen Satz hören. Chtěli slyšet jenom jednu jedinou větu. Das verletzte Kind in uns wollte einen Satz hören. To zraněné dítě v nás chce slyšet jenom jednu větu. Unsere größte, alles definierende Sehnsucht. Unsere größte, alles definierende Sehnsucht. Aha, Sehnsucht. Ta touha, která všechno definuje. Ta největší touha, která všechno definuje.
dieser Satz ist folgender. A ta věta je následující. Und er wird auch im nonverbalen Bereich der Sprache ausgesprochen. A ta je také přenášena v tom nonverbálním spektru naší řeči. Ich hab dich lieb, weil du so bist, wie du bist. Mám tě rád, protože jsi takový, nebo taková jaká jsi. Ah, ich muss gar nichts mehr. Už nemusím nic. Weißt du? Nicht abmühen. Nichts verändern. Nemusím se namáhat, nic měnit. Nichts entsprechen. Nemusím ničemu odpovídat. Ich hab dich lieb, weil du so bist, wie du bist. Mám tě rád, takový, jaký jsi. Es ist die große Versöhnung. To je to největší smíření. Die große Heilung. To velké léčení. Das ist bedingungsloses Vertrauen. To je bezpodmínečná důvěra. Und es gibt keine bedingungslose Liebe ohne bedingungsloses Vertrauen. A neexistuje žádná bezpodmínečná láska bez bezpodmínečné důvěry. Ich hab dich lieb genügt nicht. Mám tě rád, nestačí. Ich hab dich lieb, weil du so bist, wie du bist. Mám tě rád, protože jsi takový, jaký jsi. Und das ist der Schlüssel. A to je ten klíč. Gibst du deinem Kind dieses Gefühl? Dáváš svému dítěti tento pocit? Dann hat dein Kind den sicheren Hafen. Tak má tvé dítě ten bezpečný přístav. Wer den sicheren Hafen hat, kann sich seiner Veranlagung widmen, in die weite Welt hinauszugehen. Kdo má bezpečný příklad, přístav, může z něj vyrážet do všech oblastí života. Anders gesagt, wenn du deinem Kind zu fühlen gegeben hast, ich hab dich lieb, weil du so bist, wie du bist. Když dáš dítěti tenhle ten pocit, miluji tě, protože jsi takový. Kannst du pedagogischen Urlaub nehmen? Můžeš si vzít takovou pedagogickou dovolenou? Weil du hast schon alles gemacht. Protože jsi udělal všechno. Du hast schon alles gegeben. Hast du všech, dal si všechno. Alles, was deine Kinder erwarten. Všechno, co tvoje děti očekávají. Alles, wonach sie sich sehnen, alles, was sie suchen. Všechno, po čem touží, všechno, co hledají. Ist schon gemacht. Je vše uděláno. Du brauchst gar nichts mehr machen. Už nepotřebuješ nic dělat. Das ist die Haltung des Vertrauens. To je ten postoj té důvěry. Das ist die Ökologie der Kindheit. To je ekologie dětství. Je voulais parler de mon papa. À cet endroit-là, justement. Pardon. Darf ich kurz noch etwas erzählen? Může ještě něco vyprávět? Also, das zu illustrieren. Máme 4 hodin. Utíkáte? Musíme autobus. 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 Der Fahrer freut sich. Jo. Řidič bude mít radost. An dieser Stelle wollte ich erzählen. Na tomto místě jsem chtěl vyprávět. Weißt du, wir sind obsessiv mit Bedingungen beschäftigt. My jsme opravdu jsme zaměstnaní s podmínkami. Umgebung, Bedingungen. Prostředí, podmínky. Also wir glauben, wir müssen materielle Bedingungen schaffen. My věříme, že musíme vlastně vytvořit materiální podmínky. Mein Vater ist heute 99 Jahre alt. Můj otec, mému otci je dnes 99 let. Dnes? Nebo dnes? Heute? Nein, in diesem Tag. Im Juni. V červnu. Er arbeitet noch immer. Pracuje da? So, aber ihr habt schnell kalkuliert. Určitě jste si rychle spočítali. Auch die schlechten in Mathe. I ti, kteří nejsou dobří v matematice. Also 1924 in Deutschland geboren. Narozen v Německu 1924. In Kassel. V Kasselu. No, das war keine gute Idee damals, als jüdischer Kind. Nebyla určitě dobrá myšlenka, jako židovské dítě. Die ganze Kindheit meines Vaters hat während des Krieges, des Zweiten Weltkrieges stattgefunden. Vlastně celé dětství mého otce se odehrávalo během druhé světové války. Die schlimmsten Bedingungen, die wir uns vorstellen können. Ty nejhorší podmínky, jaké si dokážeme představit. Nicht nur Krieg.
Nazi-verfolgung. Nejenom válka a pronásledování nacisty. Flüchten. Útěk. Flüchten. Jenom útěk. Angst. Strach. Bomben. Bomby. Soldaten. Vojáci. Krieg. Válka. Versteckt im Stroh. Schovaný někde v křoví. Der Hund bellt noch mehr Stroh. Pes ještě štěká a musí se ještě zasypat slámou. Strach. Hunger. Hlad. Armut. Chudoba. Ganze Kindheit. Celé dětství. Und wir denken, und das stimmt, die schlimmsten Bedingungen. A si říkáme, to je pravda, ty nejhorší podmínky. Das zerreißt uns das Herz. To nám úplně rve srdce. Wenn wir die Kinder sehen, in Kriegsgebieten, in der U-Bahn überlebend, das zerbricht uns das Herz. Když vidíme děti někde v nějakých oblastech, kde je válka, jsou schované v nějakých metrech, tak nám to rve srdce. Wir denken, das sind die schlimmsten Bedingungen, die schlimmsten Umgebungen für eine Kindheit. To jsou vlastně, my si myslíme, to jsou ty nejhorší okolnosti pro to dítě, pro to dětství toho dítěte. Und das stimmt. A je to pravda. Aber wenn man meinen Vater fragt. Ale když se zeptáme mého otce. Wie war deine Kindheit? Jaké bylo tvé dětství? Dann ist seine Antwort immer. Tak jeho odpověď vždy. Wundervoll. Jo, super, nádhera, nádherné. Wait, what? Počkej, jeho co? Krieg, die schlimmsten Bedingungen, die schlimmsten Umgebungen. Nejhorší podmínky, nejhorší okolnosti. Und du sagst, deine Kindheit war wundervoll. A ty říkáš, že tvoje dětství bylo nádherné. Wie geht das? Jak je to možný? Und dann gibt die Antwort. A pak ti odpoví. Wir waren in der Verbundenheit. My jsme byli ve spojení. Wir waren im Vertrauen. Byli jsme v důvěře. Meine Eltern konnten mir keine materielle Sicherheit geben. Moje rodiče mi nemohli dát žádnou materiální jistotu. Dafür eine totale affektive und emotionale Sicherheit. Ale za to totální afektivní a emocionální jistotu. Wir waren in der Verbundenheit. Byli jsme ve spojení. Das ist eine große Lektion. To je obrovská lekce. Ja. Ja, Bedingungen und Umgebungen haben schon ihr Wort zu sprechen. Jo, podmínky a okolí určitě mají nějakou váhu. Aber viel wichtiger ist die Verbundenheit. Ale mnohem důležitější je právě to spojení. Die Haltung. A ten postoj. Die Haltung des Vertrauens. Postoj důvěry. Hast du deinem Kind diese Haltung gegeben? Když dáš svému dítěti ten postoj? Diese Verbundenheit. Toto spojení. Dieses bedingungslose Vertrauen. Tuhle tu bezpodmínečnou důvěru. Ich hab dich lieb, weil du so bist, wie du bist. Miluji tě, protože jsi takový, jaký jsi. Dann kannst du sicher sein, auch wenn Krieg und Lager sind. Tak si můžeš být jistý, že když by byla válka a nějaké tábory. Dein Kind wird sagen, ich hatte eine wundervolle Kindheit. Tvoje dítě později bude říkat, že jsem nádherné dětství. Ja. Já myslím, že tohle to je vlastně závěr. Jistě má André trumfy v rukávu, ale mně tohle přijde, že to je uzavření toho. A zároveň cítím neklid vydavatele, abychom nezapomněli slavnostně otevřít tuto knihu, která vlastně včera byla poprvé k mání, ne, Karle? Včera poprvé, dneska podruhé je k dispozici. Kluci tady, Karel, je tu i Roman? Já říkám kluci. Ano, oba dva. Kluci, zaspívejte nám, stoupněte si a zaspívejte nám hymnu. Já budu s váma. Pojďte. Knížky mají sebou. Knížky máme sebou. Musíme zaspívat jenom tu hymnu na Jarouška. Já bych ještě možná předtím, než zaspívám hymnu. Hymnu zaspívej. Si dovolil malou poznámku. Víte, kdo dostal první knihu z našeho nakladatelství?
je to krátký příběh Andreho. Ještě tuhle knihu? Tuhle knihu. Představte si, že jsme přivezli knihu z tiskárny a já jsem tu knihu vzal si ke studánce, jezdím ke svaté Zdislavě, si provodu každý 14 dní a tam jdu k tomu pramení s těmi lahvemi a nejenom koukám, tam někdo stojí kolo, tak podvědomě znám a mám knížku sebou, že tam si ji jako sám otevřu a tam si ji ještě přečtu, nejenom koukám. Říkám, to je ministryně školství, bývala. Říkám, paní ministryně, jste to vy. Samozřejmě, říkám, no tak to je výborný, tak já vám jako první knihu z našeho nakladatelství. Nikdy jsem nechodil do školy. Všechno klape. A nasadíme písničku, kterou jsme složili pro jednu kamarádku naší a díky Jardovi vlastně ji dneska zaspíváme. Poprvé. To je úplně jedno, pro koho to je, to je pro všechny. Pro všechny, přátelé. Tak, 3, 2, 1. Každá buňka v těle tvé naplněna je láskou. Každá buňka v těle tvém světlem i láskou je. Teď a tady, přátelé, já vám píseň zpívám. Teď a tady, přátelé, světlem i láskou jsme. No. Jo, přátelé, děkujeme. Takže, než zazní závěrečný aplaus pro Andrého, který může být úplně klidně jemný a tichý, tak, jaká je Andreho podstata, nemusí se odehrávat nějaký velký řev, můžeme ho jenom tak vzít na ramena, chvilku ho nosit, nebo ho dáme kolovat. A než se rozloučíme, abychom se těšili zase na příště, tak provedeme slavnostní, jak se říká, to otevření knihy. Tak co? Jarušku, ty jsi dostal nápad úžasný. Pokřtít, nebo respektive otevřít dechem, přátelé. Přátelé, dechem. Dech. To je to, co oživuje. Oživuje nás každým nádechem. A výdechem my oživujeme prostor. Výdechem, tak pojďte si společně, dýchneme si na knihu. Schválně, kde se otevře. Pojďte. A otevřelo se to. Stavění hudebních nástrojů. A je to zrovna ta historka, kterou si vyprávěl. A ukážete mi, jak se ta kytara staví? Jo. To mi vyrazí dech. Velké události se mi hold obvykle neoznamují za zvuku trumpet a víření bubnů. No, tak to bylo setkání s tím švýcarským učitelem, tak tady se to otevřelo na této tý stránce. Přejeme té knížce, aby krásně proudila, aby fungovala. Nějakou, jestli máte chuť, si tady dneska pořiďte. Andrej asi je připraven, když tak podepsat. Je tady? Jistě. Wenn ich das kann. Jestli to umím. Wenn ich das kann. Naučil se psát? Naučil se číst, počítat? Nevodil nás celou dobu za nos? Nenapsala celou jeho knihu Umělá inteligence? Also das zweite Buch ist über Begeisterung. Tak jo. Tak děkujeme vám všem, že jste takhle dneska přišli. A pořád přemýšlím ještě, čím bychom mohli vyprovodit takhle vnitřně. Tak víte, co zkusíme, ten potlesk těch indiánů. To možná André nezná, to by ho mohlo potěšit. Když jsme byli v Teotihuacánu, tak
jsme zjistili, že indiáni, toltéci, neprojevují nadšení údery. Oni místo toho dělali takhle. Když se něco líbilo, tak vždycky tím směrem, kde to bylo, a nebo když se dva lidi potkali, tak se tak pozdravili. A mně se tenhle ten potlesk nesmírně zalíbil, protože připomíná potlesk neslyšících lidí, připomíná pohyb motýlých křídel, celé to chvění života a nenarušuje ticho. A můžeme ho poslat nejenom Andrému, ale i takhle sobě vždycky navzájem. Tak pojďte zkusit tento. Dámy a pánové, prosím slavnostní potlesk pro dnešního hosta, kterým byl André Stern. Danke. Danke dir. Ich möchte auch danken. Ich möchte auch danken. Ja, chci také poděkovat. Ich möchte dir danken. Chci poděkovat tobě. Möchte dir danken. Tobě. Ich möchte dir danken. Tobě. Ich möchte euch danken. Wow. Ich möchte dir danken. Děkuji. Ich möchte euch danken. A vám všem poděkovat. Ist ja für die Zeit, die wir jetzt zusammen verbracht haben. Ist ja ten čas, který jsme tady spolu strávili. Seid ihr mitgekommen auf die Seite des Vertrauens. Jste přešli na stranu důvěry. Und unter euch werden welche irgendwie länger auf dieser Seite verweilen wollen. A mezi vámi je určitě mnoho, kteří na této straně chcete zůstat. Und dafür danke ich euch. A za to vám opravdu děkuji. Jede Sekunde, die wir auf der Seite des Vertrauens verbringen, ist ein Segen für die Kindheit. Každá vteřina, kterou strávíme na straně důvěry, je požehnáním pro dětství. Jede Sekunde, die wir auf der Seite des Vertrauens verbringen, ist ein Segen für die Menschheit. Každá vteřina, kterou strávíme na straně důvěry, je požehnáním pro lidstvo. Ich wünsche euch viel Vertrauen und viel Begeisterung. Přeju vám hodně důvěry a nadšení. Und wie ist Standing Ovation? Standing Ovation? Ja, mit den Füßen Ovation auch? Standing Ovation, jak se dělají kotecky? Oni nohama taky? Oni, indiáni, málo kdy sedí, takže oni přitom stojí. Aha, also die Indianer, die sitzen zu wenig, die stehen dabei. Můžete, prosím, Andrému. Standing ovation. A? A? Selbe. Takže přesně, že by si na závěr zahrál, André? No. Najednou si rozuměl. Also danke dir. Und ich wollte auch, wo ist Peter? Peter, der Übersetzer vom Buch. Ten překladatel knihy tam. Tobě taky chci poděkovat. To je ten člověk, který přeložil moji knihu. Dobře, tak jo, mnohokrát děkujeme. Ať se nám všem daří a takhle pomalu se můžeme tady loučit. Není žádný.